Dnešním hostem u Kulatého stolu je David Pavlík, člověk, který pracoval pro tři ze čtyř nejbohatších lidí na světě. Dobrý den. <laughs> Dobrý večer, ahoj. Tak, Dobrý večer. aby jsme to nějak shrnuli, tak vy jste začal v Microsoftu pro Billa Gatese, potom byl Amazon, Jeffa Bezose, Přesně tak. pak Netflix, Přesně tak. SpaceX, Ilona Muska, Kiwi.com. Přesně tak. A Shipmunk teďka aktuálně. Přesně tak, přesně tak. A já bych to možná, možná doplnil, že byli to tři nejbohatší lidé na světě a ti další jsou ve výrobě, doufám. Teda. Jo, jo, ty, ty budu následovat. No, no takhle, když vy jste mohl vidět dovnitř těch firem, jaká si myslíte, že bude mít v budoucnu ještě největší růst? Tady z těch, ve kterých jsem byl. Mm. Zajímavá otázka. Já bych osobně vsadil hodně na ten průzkum vesmíru, takže asi SpaceX, tam, tam, bych tam viděl prostor. A co se týká Amazonu, tak tam, tam asi taky, jo, protože já jsem to říkal v nějakém rozhovoru, že Amazon mi přijde takový, taková chobotnice, která opravdu proskoumává jakýkoliv biznis na světě a zkouší cokoliv, kde se, kde se podaří najít nějaký, nějaký biznis, nějaké revenue. Takže možná tyhle dvě. potom samozřejmě doufám, že aktuálně Shipmonk dotáhneme na tu naši fulfillmentovou jedničku. Hmm. Myslíte si, že by to byla i ta nejlepší investice do těch firm, pokud by lidé se teďka rozhodovali? To bych možná už neřekl, jo? že to bude nejlepší investice, kam, kam dát peníze, protože e, in, na investice se vždycky dívám jako spolu to zhodnocení, co return on investment. A e, když bych si vzal tady ty firmy, ať je to Tesla, Ilona, Maska nebo Amazon, Jeff Bezose, tak e, tam ten potenciál je třeba... Když to hodně přečnu z pětinásobice. Násob, pěti dál už nevidíme nějakých 5 trilionů v, v amerických jednotkách. To už je opravdu obrovská částka, ale tady ty právě ty menší firmy se z třicetinásobit je úplně asi bez problémů zatím. Takže spíš bych si vybral nějakou menší firmu. Vy sám jste investoval třeba do jedné z těchto firm? Uh, úplně do každé. Úplně do každé? Úplně do každé, protože jsme měli jednak zaměstnanecké akcie a u některých firm, které byly na burze, se mi přikupoval akcie. Jaké tam jsou třeba zajímavé bonusy? Protože já jsem se doslech, tak v Netflixu není nijak omezená dovolená. Je to tak. Ten největší bonus, nebo když se díváme nějaké jako benefity pro ty zaměstnance, tak bych řekl, že to asi ta atraktivita těch projektů, na kterých člověk pracuje, že to asi člověka nejvíc naplňuje. A z těch, z těch kompenzačních bonusů, co se vlastně odnesu domů, nebo jaký mám work-life balance, tak v tom Netflixu tam opravdu ta kultura je taková hodně specifická, ale v tomto hodně vytuněná. Jednak, že tam vlastně nejsou žádné procesy, není tam proces na dovolenou, není tam proces na, na náklady, kolik můžu utratit, když jdu na služební cestu, nebo jaký si můžu koupit počítač a tak. Platí tam vlastně vždycky úplně ten top of the market, jak oni říkají, že chtějí mít nejlepší lidi. A když budou ti nejlepší lidi chtít odejít, tak aby to nebylo kvůli penězům. A na druhou stranu je tam obrovská zodpovědnost v tom, že buď jsem ten nejlepší člověk, anebo tam nejsem, nebo, ne, ne, nebo mě vyhodí. Takže ty uh, benefity jsou různého charakteru, ale vždy, téměř vždy ty, ty benefity byly hodně jako nejen, nejen kompenzační. Buď, že člověk má třeba, když jsem mi Oliver dal příležitost pracovat v Kivy.com v rámci toho úplného vedení vlastně té firmy, tak to pro mě byla obrovská zkušenost opravdu vidět tu organizaci úplně z toho top levelu, nebo tady v Shipmanku, když můžu pracovat s vývojovým týmem a opravdu tady ten relativně malý, ale hodně jako zaměřený tým, který pohání takhle jako velký biznis, tak to jsou obrovské zkušenosti a to jsou ty věci, které mě asi nabíjí nejvíc. A potom, když člověk má i potom to nějaký ten finanční benefit a opravdu vidí, že to, co dělá, má i smysl na tom trhu, tak, tak to funguje. Ale vždycky bych se asi vrátil k tomu, ten, ten ta atraktivita toho projektu, lidé, se kterými pracuju a vidět vlastně, že to, co jsem udělal, má smysl. A vám nebo vyhovoval vám tenhle ten přístup třeba toho Netflixu, že tam jako není vyloženě takhle jako nějaký projektový řízení, že tam tak jako každý má tu zodpovědnost za ten svůj rybníček, anebo ten klasický model? Mě v tomto Netflix obrovsky vyhovoval, když jsem byl vlastně na pohovoru, tak úplně poslední otázka, kterou jsem měl po tom celém dní, tak jsem měl ta naše VP of HR ptala, jestli opravdu chci jít do Netflixu, jestli jsem na to redy snad nechcete tady, jako vypadalo to celý den docela dobře. A no, ona mi vysvětlila, že vlastně Netflix opravdu není pro někoho, je to pro lidi, kteří mají nějaký ten osobní drive, dokážou si tu práci zorganizovat, dokáží si se vlastně jako najít ty cíle, kam to chtějí dál posunout a tak dále. A mě to osobně vyhovovalo, že jsem se neustále vlastně zajímal o to, kam ta firma jde, co v rámci toho našeho oddělení, jak můžeme vlastně poskytnout ještě lepší služby. My jsme pracovali pro vlastně kolegy, jsme dělali takovou vývojářskou platformu, takže jak to můžeme ještě zlepšit a tak. A když tohle člověk v sobě najde, tak možná je takový klišel, že pak už nechodí do té práce, ale, ale dělá něco, co ho opravdu baví, vidí v tom smyslu a neustále to sám může vymýšlet. Mm -hmm. A je Netflix v tomhle tom jako unikátem, nebo jsou i jiné firmy, které tohle zavádějí, tenhle model? Řekl bych, že Netflix to tom je dost unikátní, že to vlastně dělá na tak velké škále při takové velikosti firmy. A opravdu tam to řízení je, že tam sdílí primárně ten kont jak oni mají v těch svých hodnotách, kontext, not control, takže vám tam dají ten kontext. Pro Netflix je důležité, abychom nevím, se dostali na tyto a tyto trhy, nebo je důležité, aby jsme měli lepší doporučovací algoritmus na další filmy, ale už vám neřeknou, jak to udělat. Jo, a tím vám vlastně dají tu svobodu, jak to vyřešit, ale zároveň vám dávají tu zodpovědnost a to, aby se to dole. A to je vlastně ta Netflix kultura freedom and responsibility. Vy jste sám říkal, že tyhle benefity mají zapříčinit, aby neodcházeli ti nejlepší lidé. Jak to, že vy jste teda odešel a že si vás Netflix neudržel, protože co já vím, tak potom vás zpátky chtěl znova najmout? Je to tak, já jsem v Netflix, tak je tak hodně otevřená kultura, tak je tam i otevřené to, že se běžně bavíme o tom, hele, dělám interview sem, nebo zajímá mě tahle firma a dokonce tam jeden kolega, když dělal interview do Facebooku, tak nám z toho sepsal elaborát na tři stránky, v čem je ve Facebooku lepší oproti Netflixu. Takže opravdu tam tahle ta transparentnost byla. A konkrétně mi to bylo tím, že když jsem byl Netflixu, tak vlastně od prvního dne mě začaly jednou za týden chodit nějaké docela jako zajímavé nabídky, ještě tím, že jsem byl jako, nebo nabídky, takové to napsání, že rekruter se ozve a nechce se jít podívat k nám a to. Takže to nebylo asi to, proč jsem odcházel, ale to, že se ozval SpaceX a a že jsem se jako docela dlouho namlouval, dělal jsem vlastně tříkolové, tříkolové toho výběrového řízení byly vlastně remote, že jsme si volali nebo že jsem něco kódoval na dálku. A potom nás ale teda pozvali i s manželkou do Los Angeles od čtvrtku do neděle, že vlastně jsme přilítli ve čtvrtek večer, v pátek bylo to asi sedmikolové interview nám na, na místě ale oni udělali takový jako strašně strategický tah, když se jako na to vzpomenu zpětně, že vlastně i tu, jak když jsem přišel na to interview ráno na těch 9 hodin, tak jsem říkal, tak jsem tedy a rekruiter se ptal, a kde máš manželku a já říkám, no, na hotelu a on říkal, no tak já pro ní posílám taxíka. Oni manželku prováděli čtyři hodiny po SpaceXu, ukázovali jim, jako tady ty komponenty už letěly ve vesmíru, tady je kus rakety, tady je tohle. A jak když jsem skončil to interview, opravdu jsem byl úplně vyšťavený a viděl jsem, že to úplně nedopadlo tak dobře, tak manželka, když sem nedostaneš, tak si mi nepřej. Řekla přímo u dveří, protože byla naprosto ohromená tím a já teda musím říct, já jsem to cítil úplně stejně, to bylo fakt jako neskutečné. Když vlastně člověk jde na interview, jak se otevřou ty dveře, dostane kafe a teďka ten rekruter s váma jde e, tou halou, kde se tam se montují motory do rakety, tady je kus letěné rakety, tady je ten Dragon a tohle bylo téměř jako seriální, takže e, jsme si to tak jako spolužili, pak jsem se tam opravdu nedostal, protože jsem na tu pozici neměl technicky a já jsem se tam dostal až vlastně otevřel ještě jednu pozici zhruba po třech měsících a tam už to pak byl lepší fit. A to probíhalo stejně? Zase, zase vás pozvali? Nebo e, tam už? Jsem, už jsem, letěl jenom sám vlastně na jeden den, nebo na jednu noc jeden den a pak jsem letěl zpátky. Je to takhle v porovnání s Českem, s českýma firmama, lepší jako ty pracovní podmínky, které tam ty firmy nabízejí? Je třeba, nebo jako v čem je ten rozdíl? protože každý, kdo tady má nějaký ambice, třeba začít nějaký startup, tak každý kouká na Silicon Valley a říká si, že tam se musíme dostat. Je to opravdu teda ta část, která pomůže těm startupům, je to, je to fakt lepší být zaměstnaný tam? Já si myslím, že dneska ten rozdíl se hodně smazává, jaké jsou podmínky tam a tady. Ten největší rozdíl asi budou lidé. Jo, protože přeci jenom do dneška to Silicon Valley je obrovská koncentrace fakt talentů z celého světa, technického talentu z celého světa. A já vždycky dávám takový příklad, že tam když jsme chodili na pivo s tou českou partou do restaurace Steakout a dneska se jmenuje Beer House, tak to byla klasická beer garden venku lavice, hmm. měli šest druhů piva na čepu, takže jsme si vždycky něco dali k tomu, nějakou klobásu. Ale my jsme seděli u jedné lavice a tam byla další lavice LinkedIn, další Google, další Facebook. Jo? Takže prostě už jenom to, že tam jdu na pivo a teďka se dám u báru řeči s někým, kdo zrovna řeší třeba podobný problém jako já a je z takové top firmy, to tady zatím stále ještě není. A jsou to hmm. prostě jako fakty firmy, které posunují ty věci ku předu. Teďka jsme měli kamaráda z Airbnb, co vlastně byl přes léto. Uh, v Česku a bavili jsme se právě o tom, jak začít takzvaný open source program, že prostě část našeho kódu dáme ven, aby to ostatní developři mohli využívat. A tak právě řekl, no to určitě udělejte, my to taky děláme. My jsme třeba uh, v rámci Airbnb jsme releasli Airflow, což je úplně jako super technologie, ale to je vlastně to, co my jsme schopni v rámci našeho týmu dát ven. Jsou relativně jako malé věci, protože nás málo a nemáme na to tolik času. Tak, ale to Airbnb, oni jsou obrovské, fakt jako špičkové softwary, které dají jen tak zdarma ven. A ten pocit, že na to můžu participovat a podílet se, tak ten je obrovský a to zatím tady ještě není. No. V čem spočívala ta práce pro vaše práce pro jednotlivé ty firmy, že jste mohli také přecházet z různých firm a pořád byl ten zájem o to, co děláte? Mě tam přišlo, když se na to dělám zpětně, když to vezmu od toho Amazonu nahoru, tak vždycky to bylo na nějaký konkrétní projekt, jo, že ani už nešlo tu firmu, ta samozřejmě dodávala nějaké zázemí, nějaký framework, jak se, jak se funguje, jaká je tam kultura, ale pak už šlo vyloženě o ten projekt, že v Amazonu jsem pracoval na programu takzvaném Operational Excellence for Software Engineering. To znamená, že jsme se snažili neustále vylepšovat procesy, jak se píše kód, aby byl bez chyb, aby byl rychleji v produkci, to znamená k dispozici zákazníkům a tak dále. A ten program vlastně byl pro celou firmu, takže já jsem de facto během toho nějakého roku, co jsem tam byl, jsem měl možnost pracovat se strašně moc inženýrskými týmy poznat strašně zajímavé lidi. De facto ten program měl tehdy na starost Andy Jesse, což je dneska CEO Amazonu. A vůbec jako mít tu možnost, se, že jsem se párkrát setkal s Andy Jassy, byla jako strašně zajímavá příležitost, jak tady ti lidi uvažují a, a, jak vlastně tu firmu řídí. V Netflixu zase to byla obrovská příležitost, to bylo rok 2012, kdy jsem se tam dostal. A Tehdy se rozjížděl cloud uh, AWS od Amazonu, vlastně uh, AWS cloud uh, šlo hodně na trh a tehdy měli pár služeb a my jako Netflix my byli asi největší zákazník tehdy a jsme mohli uh, definovat vlastně požadavky na to, co by Amazon měl ještě nabídnout za službu a tam jezdil ti lidi z Amazonu a, a vymýšleli s náma nové věci a uh, to jsou tak unikátní zkušenosti, jo, že vlastně dneska, když se podívám na nějakou tu komponentu toho AWS Cloud, jo, to jsme tehdy v tom Netflixu spolu vymýšleli a dneska to tak, jak už běžně funguje, to byly fakt strašně zajímavé zajímavé věci a ve SpaceX víceméně to samé být jako u toho, když ta raketa poprvé přistála a vědět, že tady tu malou část jsem dělal já, tak, tak to, je, to jsou úplně jako skvělé věci. Takže za mě to byly vždycky spíš už pak projekty, než ta firma samotná. Takže nemám asi úplně tak jako blízkou tu představu, že bych zůstal u jedné firmy 20 let do důchodu nebo něco takového, ale když u té jedné firmy bude 20 zajímavých projektů, tak tam rád těch 20 let zůstanu a ta firma mi bude chtít. Je pravda, že při pohovorech se třeba často kodéru ptají právě, jestli jsou to lidi, kteří by chtěli zůstat v té firmě delší dobu, anebo jim jde vložen jenom o ten projekt. Takže u vás to bylo tak, že vždycky, když jste dokončil ten projekt, tak jste šel dál. Nebo jste někdy odešel i od toho rozdělaného projektu? Většinou to bylo tak, že se, se uzavřela nějaká kapitola, že jsme to dotáhli na nějakou třeba další úroveň nebo tak Uh, ale třeba když jsem šel do, do toho Netflixu, tak určitě ten uh, projekt nebyl hotový, ten Operational Excellence v Amazonu. <coughs> Takže nedá se to tak jako jednoznačně někdy prostě se ozvit někdo se zajímavějším projektem. Mm -hmm. Ale není to určitě tak, že by, že by člověk odcházel po každém projektu, třeba ve SpaceX. Tam jsem měl tři takové větší projekty za sebou, na kterých jsem pracoval. a a určitě jsem nepřemýšlel o tom, že bych, že bych sama třeba nějak prchnul. No a jak se na to tváří ty firmy, když vlastně takový člověk oznámí, že odchází, dá nějakou výpovědní výpověď, je to tak, že se snaží toho člověka tam udržet? A nebo to je, tam je taková fluktuance těch lidí, že vlastně, jo, dobře, bereme na vědomí za tři měsíce, ahoj? Někde jo, někde ne. Třeba ten přístup v Amazonu mě až překvapil. Jsem byl vlastně, když jsem dal tu výpověď, tak jsem byl zrovna Čechách na dovolené a dokonce ten vice-prezident naší organizace mi volal na český telefon, abych opravdu si to rozmyslel a zůstal tam a, a tam jsem dokonce ještě dva týdny, co jsem byl už v Netflixu, tak jsem ještě kódoval něco pro Amazon, <laughs> <laughs> jsem tam s něčím pomáhal, aby, aby tam něco doběhlo. Netflixu ten přístup byl zase takový, že si ta vlastně zase ta sama VP of HR, co, si, co mě hajrovala, tak se pak se mnou sedla a mi říkala, že jako z celou přímě, když jsi někam do Facebooku nebo do Google, tak prostě ti to dorovnáme platově, přemluvíme tě a tady zůstaneš, ale rakety, tam běž a řekni jak to tam je. <laughs> že to chápali. Přesně tak. Přesně tak <laughs> tak a když odcházíte, určitě tam podepisujete nějakou smlouvu, nějaký třeba NDAčko, že mm -hmm. o určitých věcech nemůžete mluvit. Je třeba součást toho, že tu firmu nemůžete... Nějak kritizovat, třeba nějaký podmínky tam. Protože já jsem s váma slyšel spoustu rozhovorů mm. a nikdy jsem neslyšel na žádnou z těch firm nic negativního, kromě jedné zmínky, že. Jste jednou musel z práce odejít a dát si tři panáky, že něco bylo asi, <laughs> asi tak náročný. Jasný. Uh, určitě tam není nic, nic o té kritice, to musím se zaměřit, abych možná dneska najdeme něco kritičtějšího, tak se na to podíváme. A možná je to spíš moje taková natura, že jsem takový uh, radovan, že mě tam všechno vždycky baví a vždycky se dívám na tu pozitivní stránku, co mě tam bavilo ale není tam asi nic o tom, že by se ta firma nemohla kritizovat. Je to opravdu o tom, aby nějaké jako know-how nebo prostě věc, která by té firmy mohla nějak materiálně ublížit, tak aby to člověk nevynášel ven. Ale potom i ty firmy, třeba si pamatuju smlouvu s Netflixem, kde bylo explicitně řečeno už vlastně dopředu, ne abych nešířil ty věci z Netflixu, ale je tam přímo napsáno, to, co jsi zjistil v předchozích firmách, si tam prosím tě nech nás to nezajímá, jo? Mm. Že, že prostě mm. se takhle na to tvářili. Tak když vy jste zmiňoval, že vám chodilo hodně nabídek, tak víme, jaký jste přijal, ale nevíme, jaký jste odmít. Tak mě by zajímal nějaký příklad zajímavé nabídky, která vám přišla a z jakého důvodu jste ji vlastně odmít, jak, jaký máte ten klíč, pro co se rozhodnete, že je pro vás zajímavý? Mm, tak třeba docela zajímavá role byla v Pinterestu, který se tehdy ještě rozjížděl, byl to taky nějaký program manager kolem dat a tehdy si myslím, že oni mě odmítli, že už jsme nepokračovali dál, ale to mě jako hodně jako zajímalo se, se dostat dál. Byla to vlastně ještě firma před vstupem na burzu, takže taky jako zajímavá z tohle pohledu, že by mohla vyrůst. Když jsem byl ve SpaceX, tak jsem vlastně se bavil s Airbnb a s Uberem, obou dvou firmách, což je docela jako zajímavé, mi přišli, že už jsou, mají hodně takový korporátní přístup, říkám, to je až jako zvláštní, že měli přesně jako definované procesy, jak dělají uh, project management, tak jak se to reportuje a tohle říkám, tak to by mě asi úplně, úplně nebavilo. Jak jsem měl krátkou pauzu mezi, uh, a Shipmankem, tak mě oslovilo v Česku zhodou okolností několik bank. <laughs> to, mě, to mě, překvapilo. A tam je to, tam mě to docela jako zajímalo se vůbec o tom povědě, o čem taková role je, ale dopředu jsem vlastně říkal, že nic teď vlastně nehledám a potom jsem mě, mě říkal, že vlastně už jdu do šipmanku. A jo, ty, ty, role jsou různé. Mě to spíš, to interview samotné mě jako zajímá poznat o tom tu jinou firmu, poznat, poznat ty lidi, co tam jsou a jak vlastně fungují. A když vám přišla, jak to Martin zmiňoval, znova ta nabídka z toho Netflixu, to taky bylo v té pauze mezi Kivy a Shipmankem, pokud se nebíjim. tam, tam to bylo, Tam to bylo jiné, tam vlastně já jsem je sám vyhledal, to bylo zhruba mm -hmm. po těch co, co a čtyř letech ve Space, jak jsme si s manželkou řekli, že už to stačilo, těch, těch raket, že já, já jsem to sám jako cítil, že vlastně Není to úplně oblast, které bych se chtěl dlouhodobě věnovat. Přece jenom ta, ten software pro raket je výrazně jiný než třeba ty webové technologie a tak. Takže já jsem jsme tak přemýšleli, co teď dál a úplně jako první jako volba nebo ten směr, který padl, byl na Netflix, protože nám se tam jako ohromně líbilo. V tom Silicon Valley jsme měli plno kamarádů, takže jsme se domlouvali s manželkou, že se tam zkusím ozvat mým bývalým kolegům. A co mě tam teda úplně jako dostalo, vlastně když ten jeden tým, se kterým jsem se bavil, jsem se teda vybral, udělal jsem nějakých pár zase už přes videohovor, a pak jsem byl teda na místě na interview, tak jsem dělal ten pohovor a několik kolegů, co tam šlo, mi viděli, že jsem tam jako těch bývalých a rozrazili dveře a objímali mě, že to je super, že jdu zpátky. Tak to byl strašně takový jako hřejivý pocit, a, ale potom teda to dopadlo tak, že než jsem tam nastoupil, jsem se potkal s Oliverem Lovým a Joškou Kepešem z Kivy a tím mě úplně jako zlákali zase se vrátit do Česka, být součástí toho, co tvořili. A když jsem teda jel pak do Netflixu vlastně vrátit tu nabídku, tak jsem zamáčkl slzu na letišti. To bylo, to bylo fakt hodně těžké, ale musím říct, že to byla super volba, jako prostě vlastně vidět uh, českou firmu, jak je v takovémto růstu takhle nastartovaná. To byly to, to asi největší zkušenosti, co jsem co jsem nabrala jsem tam, teďka prohodím, taková jako přípravka na ten šipmong, což vlastně mm -hmm. mám podobnou roli a není to úplně takový jako jednoduchý přechod vlastně z toho, z té role, kdy jsem ten takzvaný individual contributor, že nemám po sebou žádné lidi a dělám nějakou konkrétní věc, nebo i z toho manažera menšího týmu jít vlastně nejen na roli vedení většího týmu, ale vlastně být součástí vedení celé firmy, takže nakonec jsem za to strašně rád, že, to, že ta cesta byla tímto směrem. To jsem si právě říkal, čím vás to kivy zlákalo, jestli to bylo ta česká firma v Česku, nebo už tou přesně nejvyšší pozicí, co skoro jde? Těch faktorů tam bylo několik. My jsme vlastně už v té době měli rozestavěný barák u Zlína, protože my jsme nevěděli, kde vlastně budeme, jak jsme takhle cestovali po těch firmách, ale tak nějak jsme cítili, proč máme oba dva rodinu ze Zlína. S manželkou tak jsme nějak cítili, že to by bylo fajn tam mít aspoň to jedno místo na světě, kam se aspoň můžeme vrátit třeba přes léto nebo tam být s rodinou. E, takže nás to lákalo zpět být, e, být s těmi našimi rodinami. Na ta druhá věc e, byla vlastně ta role samotná, jo. zkusit si vlastně pracovat e, na takhle vysoké roli e, ve firmě, která tehdy, myslím, že ta nějaké tři tisíce zaměstnanců po celém světě, stavit tam vlastně ty interní systémy, propojovat je opravdu to bylo obrovské sousto, které jsem si vzal. Bylo to pro mě obrovské poučení, protože některý z těch oblastí jsem vložně jako nedal, když jsme pak vlastně než jsem odešel, jsme, to, se o tom bavili, tak třeba konkrétně ta datová oblast ta byla tak komplexní v Kivy, že tam mi dala obrovsky jako za vyučenou a že se mám toho jako strašně moc zase součit, Tak to splnilo všechno, co jsem, co jsem od toho chtěl. Jo. Že jsem viděl vlastně, jak ta firma se řídí. Tehdy jsme dělali vlastně due diligence investory, jak vlastně General Atlantic se připravovalo vstup do Kivy, tak jsme se s ním bavili, připravovali jsme uh, rozhovory, datové podklady pro ně, aby se mohli rozhodnout, takže to byly pak zkušenosti, které jestli člověk párkrát za život zažije, tak, tak to bylo moc. A proč to odešel z já, jsem tam, já jsem tam to přiznám, tak, jako, tak částečně jako vyhořel, když to tak řeknu, že mm. já jsem tam měl vlastně ty oblasti, třeba ty data na starosti, které se mi nedařily nějak dát dohromady, tak uh, jsem jako interně so byl jako, nešťastný, že se mi to furt nedaří, nedaří posunout dál. A zároveň, jak vlastně přišla pandemie a a vlastně ty prodeje letenek a vůbec cestování šlo, šlo, hodně dolů, tak ta moje role jako CIO nemyslím si, že byla úplně ta nejstěžejnější, která tam, tehdy která tam musela být, tak když jsme vlastně o tom přemýšleli doma, nebo to nebylo vlastně doma s manželkou, jsme šli po Karlově mostě a manželka mi řekla, jak David, už nejsi úplně jako šťastný, jsem se nad tím zamyslel a říkám, no, asi je čas se podívat někam dál, tak jsem tam začal přemýšlet a dávalo to smysl. Já jsem si právě říkal, jak takhle jste celkem často měnil to zaměstnání, že právě se tomu dá předcházet, tomu syndromu vyhoření, ale očividně asi to pak taky došlo. Mě to, já bych řekl, že mě to jako tak potkalo asi prvně, když to zrovna se SpaceX, já jsem byl takový jako vyčerpaný a viděl jsem, že ne, že bych byl vyhořený, ale prostě věděl jsem, že to asi není směr, ve kterém bych chtěl jako takhle jako fungovat třeba dalších deset let. A že ta práce opravdu jako tam je časově náročná, hodně věcí má člověk na starost. A tady to bylo takové, že vlastně mi to už nedávalo třeba až takovou jako radost. A říkal jsem si, že předám to povolenějším. Každá z těchto firm, pro který jste pracoval, tak pořád plní články v médiích. A zrovna, když začneme s tím Kivy, tak to v poslední době nemá ty nejkladnější ohlasy, teď se hodně řeší ta kauza s Ryanairem, pořád lidi se bojí, že když si koupili uh, s, uh, letenku přes kivy, tak neodletěj. Jak vy to vnímáte? Takhle teda už zvenčí. Jasný. Uh, já si letenky přes kivy stále kupuju, takže uh, tam mám určitě důvěru. A já to zvenčí beru, tak uh, jako že to jsou jako v kivy.com jsou ohromní bojovníci. Jo, že prostě Uh, jestli to nejde takhle, tak to zkusíme jinak a vymyslíme nějaký jiný postup a uh, jsou, to, uh, jsou to takové jako hekeři, že prostě zkouší vždycky najít nějaké, nějaké další řešení, takže v tomto jim jako fakt ohromně fandím a je, to, je to parta lidí hodně taková diversifikovaná s různými přístupy a, věřím, že to opravdu jako jednou, jednou posunou dál. Jestli to bude tím správným směrem nebo ne, nám ukáže samozřejmě jako budoucnost, ale uh, je to opravdu jako hodně, hodně unikátní firma s unikátním přístupem. My jako lajci do toho moc nevidíme, ale co, co jsme četli nějaký ty zprávy, tak přesně Ryanair si tam stěžoval, že zatěžují servery Ryanairu, že tam probíhá to vyhledávání těch letenek. Můžete to nějak jako osvětlit, co tam probíhá a s čím Ryanair má problém? Jasný. Tak to ještě možná doplnil, že Uh, tam dokonce Ryanair si stěžoval, jakože že se jedná o nějaké jako nekalé praktiky, že vlastně prodávají ty letenky jako za jejich zády a ještě za nižší cenu, vlastně, než je prodává samotný Ryanair, což jako z hlediska jako, nějakého business modelu jim jako nedávalo smysl a takhle. Tak uh, právě, co jsem jako četl, nějaký názory lidí, kteří asi vypadalo, že do toho vidí, tak, tak to brali jako, že právě Kivy dávali na tu stranu těch špatných, právě než, než třeba jako Ryanair dávali Ryanairu za pravdu. Vyšel článek třeba na cestu i levně, což hmm. je tady velký jako portál na vyhledávání levných letenek nebo takhle. Tak jak to vidíte vy? Jak jsem, jak, jak, jak jsem říkal, jako hledá prostě novou cestu pro zákazníka. Uh, chce vlastně udělat. Uh, toho virtuálního superkrýra, to znamená, že budete mít jednu aplikaci, která vás dostane z bodu A do bodu B, ať je to pomocí Uberu, se kterým myslím, že teďka navázeli, jako nějakou spolupráci jsem taky e, zaslechl, e, nebo ať je to letadlem, nebo ať je to nějakým sdíleným autem, koloběžkou, jo? a v tomto já vidím obrovskou hodnotu pro mě jako zákazníka, jo? že e, my, když jdeme na dovolenou s rodinou, tak e, hledáme letenky, hledáme ubytování, potom hledáme samozřejmě tu takzvanou tu last mile z letiště do hotelu nebo na nějaké další místo. A když, mi to, když jednou bude technologie, která mi to všechno sama naplánuje podle mých nějakých představ a podle, podle toho, jak fungujeme nebo jestli jedeme sami s manželkou, s dětma, tak za mě to bude ideální. No a samozřejmě na tom trhu se každý snaží urvat něco z toho zákazníka. Ať je to jako Ryanair, který když si koupíte letenku s Ryanairem, tak vám tam pak absol, absolují nebo chci jí doprodat plno dalších věcí, ať je to občerstvení v letadle, ať je to to, že si nastoupíte první do letadla. Teďka jsme letěli z hodou okolností s Lauda Airem, což je vlastně na pobočka Ryanairu a měli tam taky jako ten měli tam příplatek z Řecka do Vídně, se letělo z Kredy do Vídně, příplatek za ten rychlejší nástup do letadla, jenomže tam vlastně všichni jdou úplně stejně, čekají tam na autobus úplně stejně a pak tam už... Jo, to, jsou, to jsou přesně takové jako ty věci, kde, kde se ty firmy snaží urvat něco navíc, prodat, i když to vlastně nemá absolutně jako žádnou hodnotu. A věřím tomu, že když prostě stoky vyvezme, pěkně si to zabalí dohromady a prodají třeba tu letenku levněji než Ryanair s tím, že třeba ta dlouhodobá hodnota toho zákazníka pro ně bude samozřejmě jako vyšší, tak věřím, že je to naštve. A já bych, já nevím, vlastně, jestli je to legální, není to legální, samozřejmě na to každý má asi pohled nějaký jiný. Pro mě jako zákazníka vždycky půjdu za tím, kde ta služba bude lepší, kdybyste mi prodávali škodovku, mm. která bude levnější než od škoda auto, tak si je vždycky koupím u vás. Mm. Jo. Tady to konkrétně snad tady v tom článku na tom cestu je tam bylo popsané, že právě třeba ta letenka jako ta základní, vlastně jenom to, že člověk má možnost odletět, je levnější třeba na kivy, ale reálně se člověk uh, tím, že má tu slevu, připravuje o nějaký jako zase naopak úplně standardní služby, který jako ten Ryanair vlastně nabízí v základu, což je třeba nějaký to jako změna termínu zdarma ano. a tak dále, což vlastně zase u Kivy je za příplatek a vlastně výsledek jako toho článku bylo, že, že vždycky toho zákazníka, když si koupí tu letenku přes Kivy, to vyjde jako dráž, protože pokud bude chtít jako se dostat na stejnou úroveň jako na tom Ryanairu právě. Vlastně. Zase, no. uh, to může být pravda, uh... Ten produkt vlastně každá firma si chce nastavit nějak jinak, se ho chce prostě poskládat nějak jinak a nabídnout tomu zákazníkovi něco, kde věří, že eh, ta dlouhodobá hodnota pro toho, zák nebo toho zákazníka pro tu firmu eh, bude lepší. A, a já bych. Neřekl, Že tohle je případ jenom květ, jako těch firm, je na, na světě spousta, každý se to snaží nějak zabalit. Uh, strašně zajímavý dokument, jste viděli na Netflixu, jak je, já nevím, jak se to jmenuje. O těch sociálních sítích, že když je produkt zdarma, tak už přesně, já, přesně já, já. tak. Takže vy, že vy jste ten produkt to je, to je vlastně jako přesně o tom hmm. ve světě není nic zadarmo. Jo, to je prostě to je axioma na tom bych prostě stavil to uvažování i těch lidí. Jo. Prostě když uh, Kivy má levnější letenku než Ryanair a Ryanair má za 9 euro, tam něco bude. Jo. Prostě nikdo asi reálně nemůže převést člověka za 9 euro mezi Londýnem a Prahou. Tam se musí dojít k něčemu, že prostě já tam poletím za 9 euro sice, ale 20 dalších pasažérů si k tomu musí koupit pojištění, stravu na palubě letadla, ten prioritní přístup a tak dále. Takže uh, já bych, já spíš jako v tomto fandím firmám jako Kivy, aby zkusili ten market trošku takzvaně disruptovat, najít nějaké nové cesty, hmm. najít, najít, novou hodnotu pro zákazníka a vždycky bych to asi nechal na tom zákazníku, zákazníku ať se, ať, se, rozhodne. Pokud to nejsou nějaké takové vyloženě nekalé praktiky typu predátorské úvěrové firmy a tak dále. Prostě teda v Kivy ještě, když přišel covid a velká krize, která zasáhla samozřejmě i leteckou dopravu a ty lidé vlastně nemohli odletět, tím pádem chtěli třeba zpátky ty peníze. A vlastně k tomu nedocházelo, tak jestli už tohle jste tam musel řešit, nebo to už jste byl pryč? Uh, to jsem ještě zažil, vlastně když uh, i vlastně na vlastní triko jsem měl koupit letenky, hmm. které se mi teda teďka vrátily, musím říct, ale to jsme tam zažili. No. A to, Taky se nestala velká kritika, jestli se vám to teďka vrátilo, tak je to po celkem dlouhé době. Tak jak, nebo proč vlastně k tomu docházelo, tomu, že ty lidé museli tak dlouho čekat na ty peníze? Jasný. Uh, já si teda přiznám, že neznám detailně uh, podmínky, co vlastně, co garantuje, co negarantuje. Ale, uh, aspoň ale to si podle mě jako každý dokáže představit, že když si nekupuju letenky konkrétně jako z přímo s aerolinkou, přes nějakého přeprodejce, tak vlastně já zaplatím tomu přeprodejci peníze za ty letenky a on musí vlastně zaplatit té aerolince. A když ta aerolinka nevrátí ty peníze, tak já nemusím mít ty peníze na to vrácení, takže právě tam bych asi odkázal spíš jako na obchodní podmínky, každé té firmy, a to nemusí být jenom Kivy, to může být Expedia, to může být kdokoliv další, jak se vlastně k tomu chce postavit a, a jak, jak, to chtějí řešit. Co vím, tak primárně jsme řešili vlastně dostat všechny lidi z těch destinací, kde uvízli nějak bezpečně domů. Tam už nevím, z jakého to bylo místa, tam se nám podařilo nějaký husarský kousek z nějakých kajmanských ostrovů, nebo dostat nějakou jako rodinu domů speciálně, ale bylo tam i přesně jako spousta lidí, kteří měli hodně velké peníze v těch letenkách a už byli vlastně u těch aerolinek a, a ne, nebylo možné se to dostat. Jo, prostě tam do dneška nevím vlastně, kolik, kolik letenek takhle ještě zbývá, nezbývá, nebo jestli to už je vyřízeno. Ale to byla, to byla obrovská tehdy krize. No. Takže pokud to chápu správně, tak lidé, když nemohli letět, tak možná měli větší šanci nebo rychleji dostali ty peníze, pokud byli jako ty jednotlivci a šli přímo za tou leteckou společností, když si od nich koupili ty, ty stupenky, než přišel na letenky, než když přišel Kivy s tím vlastně velkým balíkem třeba za Ryanair, se kterým už nemá ty dobrý vztahy a řekl, já potřebuji ty peníze teďka zpátky prosí své klienty a Ryanair vlastně je nechal dlouho, dlouho čekat, protože proč by vlastně on jim hned dával ty peníze, když takhle s nima nemají dobrý vztahy? To je otázka, to je právě už na každé firmě, jo, protože uh, ten přístup uh, ke kivy nebo jakékoliv uh, firmy, která přeprodává letenky, uh, že já vlastně jsem něco zaplatil, jsem nedostal službu, chci to zpátky, tak to samé vlastně ty firmy, co kupovali ty letenky, by mohly chtít jako zpátky od nich. A, a, tam to bylo úplně jako jasné v tom, že uh, ty peníze zůstaly někde u, u, firm, u leteckých společností, které měly nasmluvané leasingy na letadla. Měly prostě uh, že jo, nějaké jako splatné mzdy zaměstnancům a tady tyhle ty věci. Takže každý to řešil nějak po svém. Některé aerolinky zkrachovaly, některé plno firm zkrachovalo. A já nevím, jako jestli se, jestli se tam dá jako ukázat na nějakého vyníka, jo? Jestli, jestli, by bylo dobré, kdyby prostě se firmy jako kivy dali do konkurzu a prostě hele, teďka nemáme na splácení, nebo jestli je lepší to, aby prostě bojovali za každého jednotlivého zákazníka, aby mu buď vrátili tu letenku a letěl jindy, nebo aby mu vrátili ty peníze. Trvá to sice díl, ale mohlo se taky, že jo, je ve finále SRO, hmm. takže jako má nějaký. Něakej... <laughs> pak jste tady odešel, ale ten příběh, který jste vždycky prezentoval v těch předchozích rozhovorech, byl, že jste si chtěl dát volno nebo pauzičku takovou, že jste reálně nic nehledal, ale uh, pak jste vlastně neskočil do toho šipanku. A... Pokud se nemýlím, tak Jan Bednář tvrdil právě, že po vašem odchodu z Kivy se s váma dal nějak do řeči, kde jste právě řešili to co, to, co plánujete, a pak vás teda nějak uvrtal do toho, abyste, <laughs> abyste nastoupili k ním do Šipmanku. Tak jaký byl ten příběh nějak podrobnější? Protože asi když vystoupíte z nějaké firmy a řeknete si, že teď si chcete dát, chcete dát pauzu, tak to není o tom, že za ten vás někdo přesvědčí. Jasný, jasný. Pojď k nám. Jasný, jasný. Uh... Já jsem měl naplánovanou pauzu nějakou, říkal jsem si minimálně aspoň ten měsíc, maximálně tři měsíce, protože neměl jsem ještě takové zázemí nachystané, že bych vlastně to mohl všechno hodit za sebe a už si jenom, už jenom užívat. A vlastně my jsme se dostali do kontaktu, že Honza zahledal. CTO, kdo by vlastně nahradil, nebo ne nahradil, ale pomohl by Vaškovi Arešovi, který je vlastně technický spoluzakladatel Španku, aby vlastně se Vašek mohl více zaměřit na vlastně výrobu produktu a vlastně práci s Honzo. oni Jsou v tomto ohromné jako duo, které se jako krásně doplňuje biznisově, technicky. A kdo by vlastně rozvíjel ten tým, tak jsme, tak jsme se vlastně o tom to tématu jako začali bavit, první oslovil s tím, jestli někoho neznám případně, tak jsme se vlastně o tom ještě párkrát bavili. A Pardon, vy jste se znali předtím, nebo jste uh, se potom? Neznali, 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 Znal jsem Honzu z Forbesu a z dalších <laughs> magazínů. A až byl vlastně strašně malinká ta firma, nebo my jsme stále jako malá, co se týká té naší té české pobočky, když jsem nastupoval, bylo 30 lidí, teďka nás 50 zhruba, ale furt je to oproti těm velkým firmám fakt e, strašně málo. A tak jsme, tak jsme se bavili, pak jsme s Vaškem strávili nějaký čas na tou jejich architekturou, jak, jak to tam mají, jak to vlastně plánují, jak, jak staví ty systémy. A pak jsme se ještě několikrát bavili s Honzou, a jsme si teda plácli a, a domluvili jsme se, že od srpna teda bych tam naskočil. Vlastně teď byl rok zhruba. Tomu Netflixu, čím si myslíte, že Netflix je ta jednička na trhu? Čím je lepší než HBO GO, než Amazon, což je taky obrovská služba Amazon Prime? Čím je lepší, v je ta konkurenční výhoda? Já si myslím u Netflixu, že to dlouhodobě bylo tím přístupem, tím by se dalo nazvat jak Elon Musk říká ty first principle, že to staví vlastně ty věci úplně jako, od, že to rozebere ten problém a staví to od základů znovu, tak Netflix funguje hodně podobně, že se dívá fakt na ty úplně elementy toho, co ty lidi baví, za, za co jsou ochotní platit, co, jsou, co je podstata té výroby a pár příkladů, co uvedu, oni vlastně začali jako půjčovna na DVDček poštou, že si vlastně co objednám, to mi přijde poštou, zase to hodím do obálky, hodím to na poštu a zase mi přijde něco nového. Takže tam vždycky, já jsem byl už tehdy vlastně předplatitel tady těch DVDček, tak vždycky v sobotu jsme sem naklikávali s pančelou, jsme dávali ty filmy do fronty, protože že tam je ta fronta a mám vždycky, měl jsem tehdy zaplaceno, kolik DVDček můžu mít doma v jeden moment, jestli to je, jsou tři, pět, deset třeba a podle toho byl jako nastavený ten produkt, tak jsme vždycky se tři podívali a pak jsme to hned posílali zpátky a pak přišli nové. A Netflix už v té době zjistil, že vlastně v tom není úplně jako budoucnost. Jo? Že člověk si chce přijít domů, sednout si na gauč a zmáčnou to tlačítko, aby něco, něco hrálo. A v tom si myslím, že je Netflix unikátní, že viděl do budoucna, dokázal tu vizi realizovat do budoucna. A, a takhle vlastně přistupoval, přistupoval, ke všemu, že vlastně udělal tu vizi a šel po ní. Nebál se, nebál se ty věci dělat úplně jinak, že to ta kultura, jak jsem zmiňoval, že de facto neměli procesy na nic, ale měli tam vlastně ten kontext, měli tam tu svobodu a zodpovědnost, jak ty věci dělat. Mně se třeba hodně líbilo, jak nakupovali filmy, o tom vyšlo několik jako článků, jak mají na to algoritmy, že tím, jak vlastně měli ty data už z těch DVDček, věděli, co ty lidi zajímá za filmy, za žánry, tak zároveň, zároveň to dokázali využít toho, k tomu, když šli těm studiím a teďka chtěli nakoupit, nakoupit nějaké filmy. A taková historka, nevím, jestli je pravdivá, ale dokážu si představit, že ano, že vlastně o nějaký konkrétní seriál se dohadovali s Amazonem právě a tak nabídli plácnu 10 milionů dolarů na nějaké tři měsíce, že můžou streamovat, tak Amazon dal 20 milionů dolarů, tak Netflix dal 50 milionů. Amazon dal 80 milionů a Netflix jim řekl, tak to si kupte, na tom už proděláte. <laughs> že, že vlastně ty data využil všude. Další příklad, co mi vlastně říkali na pohovoru, už jsem byl na tom posledním, jak vlastně natáčí filmy Netflix, v dnešní době největší studio, co se týká vlastně pronajatých čtverečních metrů v Hollywoodu, tak i to vlastně optimalizuje, jo? že standardně si člověk představí, že natáčíme nový seriál, tak první díl, druhý díl, třetí díl, oni to dali úplně jinak. Vzali si vlastně všechny herce, vzali si exteriéry, vzali si náklady na produkční firmu, nechali, prohnali to algoritmem a zjistili, že nejvýhodnější bude, když začnou sedmým dílem, pak šestým, pak prvním, druhým, třetím. Jo? A prostě úplně takhle i předělali to myšlení vlastně jak k těm tradičním věcem, které jsou de facto zažité a spousta lidí by si řeklo, na to se nešáhat, tak prostě je, tak je to předělali a funguje jim to výrazně líp. A jak třeba řeší pirátský kopie, když oni vypustí ten film a během chvíle se to objeví na torentech, všude možně na úložištích? Je to něco, co, co, je jako zajímá? Já si myslím, že úplně moc ne. Jo, ty věci, po kterých má smysl jít, tak asi jdou a jako nevím, to mám jako z hlavy hádám, že třeba mají na to nějaké externí firmy nebo prostě předávají ty podněty někam jinam a ty pak třeba jdou po těch velkých úložištích a tak. Ale uh, podstatou pro Netflix je to, že ta služba je tak dostupná a tak levná a mám tam fakt neomezené množství vlastně těch filmů, které můžu konzumovat, že se mi to vlastně ani nevyplatí. Já dneska, kdybych když si jako představím jako ten scénář, že si s manželkou otevřeme víno, teďka si sednu na tu pohovku a dám si stáhnout nějaký film z Uložto, nebo teďka to nevím, špatně už vůči Uložto, Z, nějaké, z nějaké úložné, z úložné platformy. A teďka budeme čekat teda i s rychlým připojením, třeba hoď, hoďku, než se to stáhne, versus, že na Netflix, tam si cvaknu a prostě hned ten film jede, proč bych to dělal v dnešní době. Jo, takže já si myslím, že zaplatit, já nevím kolik to asi dvě, tři stovky, kteří hmm. možná dneska už zdražovali to, tak ten komfort je tam neskutečný. Je pravda, že to samý jsem si i říkal já, je to takový, že dřív, když jsme byli třeba děti, jo, tak neměli jsme ty finance na to, aby jsme si kupovali filmy nebo jsme si to nějak půjčovali, tak to pirátění bylo takový jako normální, dejme tomu, že to bylo tak jako běžnější, než když si to někdo koupí. Ale dneska taky přesně, když už člověk má Netflix, platí si tady HBO Go a další takovéhle platformy, tak ta představa, že bych si měl něco stahovat a pak k tomu ještě hledat někde jako titulky vlastně a ty člověk jako zjistí, že ty titulky nejsou ještě synchronní k té verzi a musí si tam... To, to jsou takové věci, které jsme dělali běžně a dneska už si vůbec nevím představit, že bych radši i vlastně s těma službama typu Google Play nebo jak se to jmenuje, že člověk si jako za 50 korun ten film vlastně vypůjčí a může se ho přehrát to dneska už tyhle ty věci dost jako odpadají, podle mě, jako v tomhle tom pirátění a samozřejmě najdou se lidi, kteří prostě ze zásady by za to nedali ani korunu, ale, ale těch, na ty asi přesně jako necílí pak třeba ten Netflix a, a další služby. Ne? Přesně tak a já si myslím, že jako dlouhodobě se to dostane do takové jako minority tady, tady ti lidé, kteří opravdu budou mít potřebu to nějakým způsobem pirátit a přesně tady tyhle ty věci s tím dělat že to bude vlastně nějaký jako tolerovaný extrém, který tam bude. A myslím si, že tady ty velké platformy jako Amazon, Prime, Netflix, ty investují tolik do toho původního kontentu, který vlastně si sami vytvoří, mají na to pasy, pak licenci na celý svět, můžou to streamovat, kdekoliv nejsou omezení. Typicky to funguje, takže já si nakoupím vlastně ty práva, abych to mohl streamovat v nějakém daném regionu, v nějaké dané zemi. Ale tím, že vlastně si ten film vyrobím sám, tak naraz to můžu hodit úplně všude. Hmm. A to bude víc a víc, takže opravdu ten výběr těch filmů na těch streamovacích platformách bude tak velký, že mi to ani nenapadne. A přesně to, co jste říkal, jo, když to nebude na té all you can eat platformě, typu Netflix, tak si prostě zaplatím těch 5 dolarů nebo 10 dolarů, nebo nevím, jak je to v Čechách, za to, abych se si sledoval konkrétní konkrétní mm -hmm. film. Já nevím, jestli to nějak sledujete, jestli je Netflix v černých číslech nebo. Jestli pořád to ještě nevydělává. Co jsem tam byl, tak jsme vždycky byli prostě lehce třeba milion pozitivní, což bylo hmm. jako při tom objemu toho revení. Takže už tenkrát jo. Vždycky to bylo kolem té černé nuly, nebo já nevím, hmm. jak to říkají finančníci. Ale vím, že měl poměrně velké vlastně dluhy. že si vzal půjčky na to, aby mohl produkovat ty filmy. A jak je to teďka, nedívali jsem se do výsledku, ale na to stačí pořád si. Má. Pořád má. Pořád, pořád má. má dlhý, stačí si počkat, já jsem hmm. chtěl říct, na vlastně výsledky, na burzu, co dává. Ale tam, tam jde krásně, vidět, jak je vlastně to No A když si to člověk představí, vlastně, co, je za tou, co je za tou ekonomikou Netflixu, že si má teď nějakých 200 milionů předplatitelů a každý jim zaplatí třeba těch 10 dolarů měsíčně, tak že to máte 2, 2 miliardy dolarů vlastně z toho příjmu a Jasně, něco dáte na platy zaměstnanců, něco dáte na tu jejich IT infrastrukturu, něco na marketing, ale tu obrovskou částku furt si půjde do toho kontentu a, nebo do toho obsahu. A ten, co, jak jsem říkal, co vyprodukují, to už jim zůstává. Takže já si myslím, že to tam vidí tady to určitým, určitým směru Pepper, to může, že tam vidí ti investoři, a věří, že třeba za těch pět let to už bude mít takovou banku těch filmů, jako třeba, já nevím, Disney a podobné firmy. A opravdu můžou pak už to jenom vlastně zdarma točit dokola, dokola. Což asi nikdy nebude, ten Netflix bude stále chtít růst, ale, ale se bude posunovat. Mně přijde, že teď to začíná ještě víc řešit, protože a, vycházejí zprávy, že už nebudou tolerovat takýto sdílení toho účtu. Kdy mm -hmm. to nebyl člověk z jedné domácnosti ale více to sdílel, Tak teď už to začínají právě víc řešit, že tam nějaký formulář, nějaký asi na IP adresu nebo nevím, jak, jak to víc budou kontrolovat, ale už je vidět, že do toho, do toho víc jdou. Takže mě by zajímalo, co je ten hlavní cíl u Netflixu, jestli třeba chtějí jít i proti kinu že by skončily takový ty premiéry, což teďka se dělo, samozřejmě, Jasně, když byl no. covid, tak jestli budou od teďka, nebo od teďka, nebo v budoucnosti už, premiéry filmů na Netflixu. To už, to už, ne, to už nevím, to je, jako, já jsem, když se podívám jako na své zkušenosti, to už je dávná historie a kam teďka míří, těžko říct, ale uh, co jsem zahlídl někde, někde byl na LinkedInu nebo nějaký job u Netflixu, že hledají někoho, kdo se bude starat vlastně takhle ty game streamovací platformy. Jo. Do toho chtějí teďka. Šli, no, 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 takže no, tak, tak. myslím si, že se budou jako rozvíjet dál a dál. Za mě je třeba taková jako otázka, jestli třeba někdy půjdou do hudebních videí, jestli budou streamovat akce typu Olympiáda, a tak, jo, což by mohlo být taky docela hmm. jako zajímavé, ale to asi ukáže, ukáže budoucnost. Ale hmm. eh, zase zase zpátky k tomu, co jsme se bavili třeba u těch uh, leteckých přepravců, jo. Tady jde o to, kdo vlastní toho zákazníka a kdo ho vlastní na co nejvíce aktivit. A tam si myslím, že nikdo nebude chtít pustit, že Netflix taky v tom entertainmentu bude určitě nabalovat víc a víc věcí, aby prostě eh, ten zákazník nemus, pokud se to dá streamovat na té televizi v té aplikaci, tak by nemusel přepínat, aby vždycky byl, vždycky byl u nich, protože pak pro toho zákazníka i ta hodnota bude větší a eh, bude klidně jako si připlácet za nějaké další feature na tom svém účtu. Mně to přijde, že i vlastně nejenom pro co nejvíc akcí, ale i po co nejdelší dobu. My Přesně, to vidíme tak. třeba na YouTube, že YouTube má radši ty delší videa. Třeba také podcasty, když jsou dlouhý, lidi tam jsou delší dobu, oni tam můžou dát více reklam, takže prostě víc to ten jejich třeba algoritmus doporučuje, než ty krátký videa. Je, je to možný, A tam jsem tak až to jako detailně neznám, ale Uh, určitě to je to jako jedna z metrik u všech tady těch simulací věcí, kolik času ten tam, uživatel přesně, tráví. Jo, protože z toho se dá už jako krásně odvodit uh, i třeba, kolik těch ostatních uh, služeb používá. Jo, že toho času taky není neomezeně mnoho. A uh, když se prostě, když vezmu svůj den, kdyby mě Netflix ukradl hodinu denně, tak je to strašně moc. Je to evropská obrovská investice. Za mě. to tam nemám, teda, ale ale určitě je to určitě to ta bitka, která se strhává, kdo si z té virtuální hodiny urve ten největší čas. Když se teda z Netflixu přesuneme na tu další pracovní pozici do SpaceX, tak vy jste v těch předchozích rozhovorech říkal, že jste se měl možnost setkat s Elonem Maskem jenom tak jako třeba letmo, že jste ho někdy viděl v rámci, v rámci SpaceX. A měl jste ambice to třeba oslovit, nebo se s ním nějak jako povídat, nebo to vůbec, nebo to nebyly myšlenky? As, as, asi ne, já jsem nebyl, ten, nebyl, takový ten typ, že bych si chtěl dát selfiečko. Nebo, ne, to já nemyslel nevím, jako třeba nevím, na selfiečko, ale spíš jako třeba mu něco říct a říct mu třeba, že máte nějaký nápad, jak něco vylepšit a takhle a třeba, že by pak jako mohlo dojít prozumím, k nějakému... Jako... Tak asi jsem neměl ten nápad. <laughs> ten, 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 ten <laughs> určitě uh, dal, dal určitě domínku SpaceX. A a takové to jako oslovení nebo povení se, to se mi jako párkrát stalo, když jsme byli na nějaké akci a stáli jsme třeba vedle sebe, tak jsme prohodili pár slov, ale to bylo víceméně tak asi všechno. Poslední dobou často, vlastně když jsou nějaké nové produkty, které Elon Musk v rámci svých firm představuje, tak se občas objeví i kritika, že, že neprezentuje to, co čeho dosáhli jeho firmy a čeho, co jako by vlastně už vytvořil a to, co plánují. Tak co si myslíte, je to správně říkat jako to, co máme v plánu, i když vlastně jsme to ještě nevytvořili, ty třeba naposledy, my zrovna jsme se toho tady s Martinem o tom bavili, Tesla, ten, ten, humanoidní mm -hmm. robot, který ho jako vlastně představuje, tak mně přišlo, že jako nemají nic, že vlastně jsme jako jenom animaci, ukázali video, pak teda chlápka v kostýmu, což bylo takový jako možná spíš úsměvný. A to byla ženská. Vlaženská? Já nevím. Jo, tak, nevím. jo, a tak, a jo, No tak prostě někoho, teda, být korektní. že člověk, člověk v kostýmu. A vlastně mi přišlo, že tam prezentoval, že asi bychom chtěli dělat takový robota, ale reálně vlastně nemáme nic kromě té tý animace, která mohla zabrat jako ten jeden nějakému člověku, který to udělal. Jestli by pak nebylo lepší, kdyby opravdu odhalil, že tady je robot a tohle to umí? Z mého pohledu tam jsou jako dva pohledy na to. Jeden hmm. je určitě ten jako marketingový, jako ten bas, který kolem sebe firmy Ilona Maska vytváří. Tady asi úplně všude a jsou to opravdu takové ty smělé, jako úplně revoluční plány, které on prezentuje, co jednou bude, jak to bude vypadat. Na druhou stranu, všechny ty odvětví, ve kterých působí, jsou dlouhodobého charakteru. Jo, když si vezmete, třeba jak dlouho trvá vyrobit nové auto, to můj kamarád Otto Fabriste si ten vždycky říká, že to není vůbec jako jednoduché, to trvá fakt několik let, ty náklady na vývoj jsou strašně, strašně velké. A když si vezmu třeba takovou raketu, jo, tak tam je to ještě na výrazně jako uh, delší trať a ty náklady jsou taky úplně někde jinde. Takže to, když, to jsem tam ještě byl, to byl nějaký rok 2015, byl nějaký kosmologický, kongres v Mexico City tehdy a tam právě Elon prezentoval tu vizi toho Starshipu, ještě tehdy to vypadalo úplně jinak, jak to bude lít a tankovat se na oběžné dráze a poletí to na Mars a bude to tak a tak, tak Jasně, ty plány byly směle. se x králů změnili, ale dneska reálně vidíme, jako tu Starship, jak dělá takové ty hopy a, a teď vlastně tam montovali vlastně na ten obrovský Tank vlastně montovali tu horní část a teďka zase budou mít nějaký další test. Z toho, co jsem poznal, vlastně, jak je to složitý vývoj a vlastně, v jakém oboru pracují, mi to přijde docela rychle, jo, mm -hmm. že, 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 ty, že ty plány vlastně reálně převádí ve skutečnost, až ten. Humanoidní robot bude za rok nebo za pět let. Já bych to bral jako úspěch, jestli mi tam nějaký humanoid poseká trávu a naštípe dříví a já to nebudu muset dělat. Bude to třeba za tři roky, tak to bude obrovský klobouk dolů. Je pravda, že. Zřejmě u toho vesmíru to tak ještě chápu, tam, tam je to určitě bych na dlouhou trať, ale u takových věcí, když to člověk porovná s jinýma firmama, tak mi přijde, že to právě trvá až moc dlouho. Třeba Cybertrack, mm -hmm. který právě jako představil, tak bych čekal, jako, že prostě do půl roka, do roka, že se začne jako prodávat a pokud se nemluvím, tak se ještě pořád právě ne, neprodává. Mm -hmm. Naopak třeba jako ten model Y od Tesly, tak ten byl oznámený mnohem později, a už teď je vlastně hmm. i v prodeji dávno, teď zrovna nedávno přišel do Česka. Uh, u ostatních automobilů, když to porovnáme, tak většinou, když něco oznáme, tak už víme konkrétní datum, kdy se začne prodávat. Je to takový rychlejší, nebo Apple, když představí nový produkt, tak za dva měsíce už je v obchodech. Jasně. Takže mi přišel ten, ten přístup takovej že to možná trochu nafukuje právě, aby se o tom víc mluvilo, aby to třeba bylo i pro akcionáře nebo pro lidi, aby do toho víc investovali peněz a reálně pak jsou trošku zklamaný, že to trvá tak dlouho. Na druhou stranu, někdo si už mohl zvyknout, je to tak jako celou dobu. <laughs> Zaměstna na to částečně odpověděl, to jo, ten prodej, jo, že vlastně, hmm. si myslím, že Tesla teď vlastně postavila gigafaktory v Berlíně, jednu má v Šangaji, nevím kolik vlastně v Americe, to moc nesleduju, ale i vlastně na ty relativně malé prodeje, když se to srovná s ostatníma automobilkama, tak oni ty auto musí někde vyprodukovat a podle mě se hodně říjí podle toho, co vlastně ten trh chce, kde jsou ty peníze, když můžu, když vidím, že mám, nevím, předobjednávek x tisíc na ten Cybertruck, ale desítky tisíc na ten model, to byl Y? Y, nebo? Y, nebo mm. to fakt ani, ani, ani nesleduju. Tak já bych to asi taky zprioritizoval takhle mm. a jak on to vlastně staví, nebo aspoň to jsem zjistil, to je Tesla, jsem nikdy v továrně nebyl, že vlastně to má jako takhle flexibilně postavené tyto továrny že se to můžou jako relativně rychle překonfigurovat, tak aby to vždycky měl skonfigurovanou tu výrobní linku na to, aby vlastně maximalizoval ty biznisové výsledky, protože ty biznisové výsledky pro tu firmu jsou ve finále vždycky nejstěžejnější. Je to pár let zpátky, kdy Tesla byla jako, že ty tulky je před krachem a už nemá za mm -hmm. teď teďka vlastně už několikátý kvartál je v černých číslech a roste dál a, uh, Burza, ta kapitalizace, to je otázka sama pro sebe, jak moc to dráží realitu. Ale já bych to viděl, že to jsou čistě biznesové rozhodnutí, eh, operativní rozhodnutí, vlastně, co je nejvýhodnější pro to firmu a jak fungovat. A právě, jak jsem říkal, jsou, jsou to ty dva pohledy. Jeden je takový ten marketingový pás, aby prostě ta firma furt jako jela a měla kolem sebe nějakou takovou zajímavou auru. A ta druhá je to jsou tvrdá čísla vlastně. Mm -hmm. Tak mi přijde, že vy asi nejste jeden z těch hardcore fanoušků produktů Ilona Maska, že musíte mít Teslu, jak vyšel pomenomé, tak hned si ho koupit, i když ho člověk ni ničemu nepotřebuje. Je to tak, Teslu máte? Ne? Uh, nemám, nemám Teslu, dokonce mám teďka jenom vlastně jednou to v rodině. Já jsem si obrovsky zvykl na vlak, jak jezdíme s Zlínem a Prahou. A je to tak, nejsem úplně takový jako ne, že bych nebyl fanoušek, ale že bych to jako až tak prožíval, to tam taky není. Možná jsem už starý. <laughs> <laughs> ale no, dívám se na to spíš s takovým odstupem, když mám čas, tak jako rád se podívám na odlet rakety, nebo rád se podívám na uvedení nové Tesly, nebo na nějakou novinku, ale že bych opravdu se musel zkoušet a zjišťovat, co tam na tom displeji nového a jestli má takový dojezd nebo takový, tak asi ne. <laughs> A čem vidíte vy tu jeho výjimečnost, když jste mohl pracovat v jeho firmě, pokecat třeba u toho kafe, že ho většina lidí tak, tak bere, tak zná, protože Jeff Bezos podle mě vůbec není tak známý po celém světě, sice teď je třeba jako bohatší, ale většina lidí ho nezná a všichni berou toho Ilona Maska jako toho vizionáře. Jeff Bezos jsem teda nepoznal, se mě vůbec, takže tam je to uh, těžko srovnávat, ale ten Elonův přístup jako jedna věc je, jak působí na venek, co já jsem poznal a jak vlastně on fungoval, jaký měl vliv na tu firmu. Já vždycky to říkám, že on má ohromnou kompetenci, tu, jak tu technologickou, tak biznesovou A když vidí, že je tam nějaké řešení, tak to opravdu dokáže i silou vůle prostě dotáhnout do konce. A to si myslím, že prostě asi to nejzajímavější na tom je, že. A připadá vám, jako, že se prezentuje na jinak, než jaké je třeba takhle v té firmě osobně? Hmm. Mně přijde právě vždycky přijde jako stejný. Jo, že hmm. Stejně jako ty forky, co jsem tam hodí na Twitter s těma sedmi významama. <laughs> no. tak jako stejný, <laughs> Kurs nejde. Bitcoinu takhle potom tam jede. No jasně, ale to už je prostě reakce potom hmm. jako těch trhů a já si myslím, že by byla úplná škoda, aby prostě to někdo Ilonovi jako zakázoval, aby byl Elon, že on má svůj charakteristický humor, vyjadřování a takhle působil i vždycky v té firmě. No. Hmm. Myslíte si, že dává do nějaké ty, ty, firmy trošku víc než do těch ostatních? Nebo která je tak, je to, je to jeho prioritní, je to ten vesmírný program? A nebo třeba Tesla? Nebo, nebo jsou všechny stejné na stejné úrovni? Myslím si, že to vždycky podle aktuální potřeby. Jo? Že tehdy, jak, jak jsem to nazval, jestli Tesla byla tehdy před krachem nebo hmm. ne tak uh, si myslím, že jako, jak vlastně říkal, že tam jako spí vlastně přímo v té várně a že mu někdo poslal spacák konce, tak uh, tomu bych i docela věřil věřím, že v té době prostě neměl až tak moc času třeba na ty ostatní projekty. No, když se vezme tam Boring Company vlastně na ty tunely pod městama, tak tam nevím, jestli věnuje až tak moc času, no kolik věnuje, vlastně ten nyního projekt, ten Dogecoin, to jenom podporuje, že jo? No, <laughs> <to jenom> podporu. <laughs> Takže, Těžko říct, ale myslím si, že tam, kde je potřeba, tak tam to nějak sleduje. Čím vydělává Tesla, to, asi, to si umí každý představit, ale čím vydělává SpaceX? Uh, lety do vesmíru. Spousta uh, firm, které provozují nějaké satelity, ať už to jsou Iridium na uh, satelitní telefony, ať už to jsou uh, Komunikační, je třeba i NASA, to, jeden ze zákazníků. Určitě, určitě. jeden z největších bych bych řekl. Tak vlastně každý potřebuje vynést něco do vesmíru za nějakým jiným účelem a z toho má hlavní příjmy. A samozřejmě do budoucna jsem, už to mám předplacené, tak se těším na Starlink, což je vlastně hmm. internet od SpaceX. To má být teďka v České republice. Od... 1. října? Mě psali datum v listopadu uh, do Lůžkovic u Zlína, tak doufáme, že jim hmm, jo. k nám dorazí. <laughs> <laughs> to jsem zadají, na to Tak řekli, že to má být všude, no tak no, Já nevím, kolik už teď mají těch satelitů na oběžný dráze. Ale... Nevím, nevím. Oni ne. Už to mají teďka u Českého telekomunikačního úřadu za registraci. Jsem, jsem tu zprávu. No, no, no. Takže opravdu se na to těším a tam bude možná ta fanouškovská role, že ten internet asi. Možná bude super kvalitní, super stabilní, možná ne, ale určitě si budu platit, i když vedle toho budu mít normální místní internet. Takže uvidíme. Ale proč jsem to zmiňoval? Myslím si, že to bude obrovský, obrovský revenue stream, nebo vlastně tok peněz pro SpaceX. Proč je to internetové pokrytí, jestli bude v dobré kvalitě a jestli kolem toho se vytvoří ten samý bas, jako, že to je to správný, tak si myslím, že tam je ohromný potenciál. Spousta zemí, míst, míst jako Afrika, Asie nebo odlehlé oblasti nemají vlastně dneska vůbec žádné pokrytí. Je tam to satelitní a to je šíleně drahé, takže pokud se to opravdu podaří realizovat, tak tam si myslím, že je peněz a peněz a jsou to hlavně peníze, které jsou na vázi předplatného každý měsíc, prostě něco platím a Jestli to mají správně propočítané, že ty náklady budou uh, nižší než ty příjmy, tak si myslím, že to bude ohromně zajímavý biznis. A kde je teďka pro SpaceX největší konkurent v tomhle, co dělá, že teda vynáší různé věci do vesmíru? Těžko říct. To, uh, co jsem byl ještě v Americe, tak ULA, United Launch Alliance, což je vlastně taková, uh, nevím si chtěl jsem říct polostátní, ale možná je úplně soukromá, ale je to taková hmm. firma, která ty zakázky vždycky od armády měla garantované, než to SpaceX si dávno, nebo před x lety napadl, že vlastně se to taky zúčastnit a naraz začal vyhrávat ty mise. Takže to je jedna z těch velkých firm. Blue Origin taky? Blue Origin zatím vlastně nemá nějaké jako velké zakázky, nemá vlastně takový nosič, který by... Spíše fol... se pro ten soukromý sektor, ne? Zatím spíš pro ten turistický sektor, hmm. bych řekl. Hmm. A uvidíme, jak to bude fungovat. A ty ambice ale... tam asi jsou třeba. Já... Tam jsou, ale Virgin méně... beru jako ten turistický spíš, ale jako hmm. Blue Origin tam si myslím, že. tak. To Blue půjde. Origin by jednou měl být prostě, že měl by mít velký nosič, který vynese těžké náklady na různé dráhy do hlubokého vesmíru. A potom v Evropě, že to je program Ariane. Eh... Čína má svůj program, Indie taky něco, ale tam nevím, jak moc je to na komerční bázi, ale musím počítat s tím, že i když vlastně ten stát má nějaký vlastní space program, tak nebudu vynášet vlastně náklady toho daného státu, takže se ten trh takhle nějak konsoliduje. Řeší se taky, nebo řešilo se ve space, jak jste tam byl, taky nějaký jako i morální hledisko třeba v rámci vesmírného odpadu, který se tak jako teď řeší mě, celkem, celkem dost právě, že kolik je tam právě těch nepoužitých součástek, nebo použitých, už odsloužilých součástek, které tam tak jako putujou a znečišťujou, dokonce se právě říká o tom, že jednou, pokud by to šlo takhle dál, tak už pak nebude možný bezpečně proletět vlastně atmosférou, protože bychom tam tak jako naráželi. To do mě osobně strašně zajímá, protože když se vezme, tak, je ta země velká hmm. a na kolika místech se produkují rakety, a kdyby se ty rakety daly jako vedle sebe nějak rozpadly, tak furt tady dost místa a ten odpad. když se jako zvětšíte tu země na ty běžné, hmm. tak tam musí být strašně místa. Ale to je, asi je taková asi jenom je toho naivní dost, no, představa. No. Nebo jestli to je to těžký vypočítat, tak. Je, je, je to možné, říkám, to je taková jako naivní publiková no, představa. Ono ale... no totiž podle mě, ono to asi není tak, že by tam jako letělo takový kus plechu, jako tady máme ten stůl a to by byl ten problém. Ale co jsem slyšel, co jsem čet nějaký články, tak se třeba musela evakuovat nebo evakuovat, jako nějak měnit pozice třeba ty vesmírné stanice mm. ano, ano. kvůli centimetr velký věci, která jako se na ně blížila. Takže podle mě to je v tom, že jedna součástka, která se někde oddělí a pak tam zůstane vlastně ty oběžné dráze, se věc, pak no. rozpadne na miliony součástek, které jsou pak nebezpečné, jako takhle zvlášť. Že to no. jsou pak jako projektil, který můžou mm. fakt jako rozbít nebo e, propíchnout tu vesmírnou stanici. Ale zpátky k té otázce, vlastně otázka vesmírného odpadu a SpaceX tak, co já si aspoň jako pamatuju, tak ty myslím byly vlastně dělány tak, aby nic z těch vlastně raket nezbylo, že aby se vždycky dostali na tu na tu dráhu, že to vlastně zhoří v v atmosféře zcela, nebo to dopadne tak. Uh -huh. A ono je to vždycky jako jednodušší, a když se dokončí ta mise, satelity úspěšně vypuštěné, jak tam nechte tu raketu někde jen tak lítat kolem země, a SpaceX vím, že vždycky vlastně to bylo udělané tak, aby opravdu po sobě uklidili. A do mm. dneška si vzpomínám, že jsme si tehdy procházeli nějaké jako obrázky třeba nějakých nepovedených uh, raket z Číny, které opravdu z motoru dopadly na nějakou vesnici a tak. Uh, tady ty předpisy, co byly ve Spojených státech a vlastně co všechno se muselo splnit, aby to letělo přesně v nějakém, uh, v nějakém výřezu nad mořem, aby ten uh, vlastně toto uh, to místo, by ta raketa mohla dopadnout, to bylo vyčištěno od lidí, to si myslím, že je fakt jako strašně důležité, a aby ty firmy po sobě uklízely. Takže SpaceX se toho, aspoň co já vím, držel, ale jestli to bude stejné ve všech zemích, které nehledí třeba až tak na tu bezpečnost těch svých lidí a tak, to si myslím, že bude otázka, když začnou lítat ve velkém. Když přejdeme k Amazonu, tak tam nedávno proběhla zpráva, že Amazon vytváří pro své zaměstnance takzvané zenbudky aby si odpočinuli. To byla taková malá budka v velikosti tady, tak možná toho stolu, kde byl počítač, taková zen hudba, na tom počítači si mohli pouštět zen videa, aby se jako uvolnili. Tak takhle, když jste pro ně dělal, byla to náročná práce, měl jste taky někdy pocit, že byste potřeboval takovouhle zen budku. Hmm, – Ani spíš ne. <laughs> – Možná to je pro ty asi v tom skladu. – Podle jak... to bylo v, v tom skladu pro ty lidi, kteří tam dělají jako tu fyzicky náročnou práci. – No jako, Jednak je třeba fyzicky náročná, anebo hodně stereotypní, jo, že hmm. furt dělám tu samou aktivitu dokola hmm. dokola a to by mi asi bav, vadilo víc, než, než třeba vracovat dvě hodiny navíc nebo tři hodiny navíc a ale Zen Budky se teda nepamatuju. <laughs> <laughs> to je celkem novinka teďka. Uh, sledujete i třeba takhle český trh se startupama, protože vy jste původem ze Zlína, uh -huh. říkal jste, že vás inspiroval i Tomáš Baťa, uh -huh. tak mě zajímá jeden konkrétní projekt a to Vasky. Vasky. Huf, jestli sledujete, jak rostou. Obrovský, obrovský příznivce Vasky projektu a Vaška vlastně. Dokonce kamarádi jednou za rok nám to vždycky vyjde, že se potkáme. Uh -huh. Mám několik vasek, Já jsem jsem vlastníkem, jedný jsem si koupil od větší tak na ty si vždycky dívám, co s nima teda. <laughs> Do <laughs> nich <někdo laughs> <rastete. laughs> to nevím, to byly zrovna nějaké výroční, že se byla limitovaná edice, tak jsem ho chtěl hned jako podpořit a mám je zatím jenom na výstavku teda. Ale tak tomu ohromně faní. Mě se, mě se ho hodně líbí vlastně, jak vaše o tom přemýšlí. A Uh, že vlastně on má konzorcium jako vlastně už konsorcium nějakých firm, jo, že vlastně nejen působí v těch vaskách, ale ve Woodrus, že je nějaký, několik tak nábytků. A Begint, uh, No, přesně. A, a, právě se mi líbí, jak to fakt jako rozvíjí, jako takové jako portfolio, dělá to jako krok za krokem s Elánem, s úsměvem na rtech, a fakt se snaží dodat tu hodnotu těm zákazníkům. Uh, I z pohledu z té výroby nás vzal s, s manželkou a kamarády přímo do výroby tam u Zlína, kde, kde mají vlastně, kde vyrábí ty boty na těch starých baťovských strojích a fakt jako úžasné, takže velký fanda. A jak vy to máte s podnikáním? Kromě toho, že jste byl zaměstnaný ve všech těch firmách, já jsem našel i, že máte vlastní projekt, nebo minimálně jste měl, teď měl, jsem se šel, tak jste poradal. vystoupil. Vy jste, přesně tak. Uh, mě to vždycky zajímalo, si to něco takového vyzkoušet, uh, těch projektů, když úplně jako historicky to vezmu, těch bylo několik. Uh, to schválně prv, řekněte. První, první nás napadlo uh, s kamarádem, že bychom mohli udělat takovéto uh, předplatitelský nějaký program uh, pro milovníky vína, že si u nás předplatíte nějakou částku, nám nám jednou za měsíc pošleme výběr nějakých vín. A tam jsme si vylámali v úplně všechny zuby, co to šlo, ale produkt byl moc krásný, jo? že jsme měli takové brandované krabice, měli jsme tam vždycky jako nasmlované vína, vždycky jsme to vybrali. Ty vína napsali jsme k tomu nějakou pěknou brožuru o tom vínu, co tam hledá, to nějaké povídání o té oblasti. Jsme jak s manželkou po večerech, jsme tam pošli do toho počítače se všech různých vinných encyklopedií, nějaké články. A Ale jako těch předplatitelů bylo deset, včetně mých rodičů. <laughs> <laughs> Takže o žádném se ne, nedalo mluvit. A Že tam dneska takové věci fungují? Přesně. Lidi to, jsou schopní zaplatit jako x desítek dolarů za black box, ve kterém vlastně ani nevědí, co jim přijde. No, my jsme určitě před, předběhli dobu, řekněme, no, řekněme tomu. Ale byla to jako super zkušenost, fakt jako zkusit, zkusit něco sám. A právě z tohoto pohledu, když se vlastně se bavili třeba s kolegy v nějakých větších korporacích a tak, tak jako, že když člověk má jako pocit, že, jako, že má nárok na toto a na to, tak si říkám, ale zkus si první založit firmu a zkus si jako mít na payrollu nebo na výplatní pásce jako x lidí a fakt je to těžké, jo, prostě udělat to revenue. A to byl teda první projekt, potom jsme, potom byl tak, takový jako ten rozmach takových těch farmářských trhů a farmářů a tak, tak jsme založili firmu na nakupujte lokálně CZ, kde jsme měli vlastně, to byl takový, takový portál všech farmářů v Česku a farmářských trhů a i takových těch bedínkářů, a pro farmáře jsme tam měli takovou jako mini formu e-shopu, jako zase obrovská chyba, všechno jsme kódovali na koleně, všechno jsme chtěli mít svoje, nepoužili jsme nějaký existující systém, kde bychom to vlastně jenom tak dali dohromady. Neměli jsme vymyšlenou dopravu, jediný nějaký dopravce, už si nepamatuji, jak se jmenoval, který byl schopný nám to, vlastně, protože to byly potraviny, tak co byl jako ochotný jako převést, tak to vozil 24 hodin, tak většinou ty věci přišly <laughs> Ale ale taky úplně jako super zkušenost. A byly tam jako docela jako zajímavé čísla, ale zase já jsem to dělal při práci, manželka, kamarádi to dělali buď při práci nebo na plný úvazek, ale bylo nás tam strašně moc a jestli měsíčně jsme vydělali nějakých třeba 20-30 tisíc korun, tak se člověk dokáže představit, že zase jsme nic nevydělali. Zase to přiběhlo dobu. Z... Přesně tak, zase to přiběhli dobu, ale na tom bylo asi nejkouzelnější to seznámení se s těmi, s těmi farmáři a lokálními výrobci, Je třeba vidět, nebo pozorovat vlastně díky tomuhle projektu pana Žufánka úplně od začátku, hmm. kdy jsme, kdy manželka, nebo to byli se jenom rodiče od manželky, kteří jeli do těch jeho sadů a tehdy tam fotili a, a dívali se na tu jeho palírnu tehdy, jak se to rozvíjelo, tak, tak, to bylo super. Spousta, spousta farem, které jsou dneska už docela velké, tam jsme měli taky úplně v prvou počátcích. Tak to bylo fajn, krásné vidět, jak se to, to farmaření, ta domácí výroba vracela vlastně na český trh po těch letech, kdy vlastně to až tak nebylo. No ale poslední projekt, který se teda uživil, a ten, jsem, ten jsem vlastně prodal spoluzakladatelovi a zaměstnancům, byla kancelář bez hranic, kde já, jak jsem byl v Americe, tak jsem si nakoupil nějaké investiční byty v Česku a, a pár kamarádů se mě právě ptalo, jak to zvládám se o to starat, tak jsem říkal, že mám kamaráda, který má realitku, tak ten mi tam sem tam zajede. <laughs> si pamatuju, že ten spoluzakladatel Mirda, no Mirek, <laughs> Mirda si říkáme, tak ten vzal tehdy, myslím, že dceru, třeba tří, čtyř letou a jel do Prahy vlakem, aby mi tam vymaloval ten byt a nakystal ho <laughs> na pronájem, tak mi říkal, pojďme to dělat jak pojďme to zabalit jako do produktu, jak tomu na programu nějaký, nějaký web, nějaký, nějaký zprávcovský rozhraní a ty budeš zaštítovat vlastně tady tu realitní část. A to se nám docela rozjelo. Teďka vlastně, když jsem to proval, protože už na to opravdu nemám čas a chci se naplnověnovat vlastně tady té roli v Šipmanku, tak tam měli nějakých přes 200 bitů a právě nějakých 6-7 lidí na výplatní pásce a opravdu jako klobouk dolů, že, že jim to takhle jde a posunují to jako neustále dál. A co zatím vím, tak stále na ně stojí řada. Co se týká vlastně investic, protože na rozdíl od, od těch jako klasických firm, které jsou více etablovaných firm, třeba ideální nájemce, tak co asi ty byli v Praze, v Brně, třeba, třeba v Olomouci, Tak my jsme vlastně ty byty nakupovali úplně všude a, a tam výhoda byla v tom, že ta návratnost byla úplně jo, že když jsem v té době, co jsme začínali, se dal byt pronajmout v Praze nějaký panelák za 15 tisíc, třeba v Praze, tak my jsme za 12 tisíc pronajeli byt ve Vsetíně, ale ty pořizovací náklady byly jako okay. diamet, diametrálně jiné, takže spousta našich prvoklientů na tom bych řekl ohromně vydělala jednak v hodnotě toho bytu a jednak vlastně té návratnosti, té investice jako takové a teďka je to samozřejmě horší, protože ty nemovitosti šly celkově nahoru, ale je tam obrovský jako vlastně zájem, aby ta služba, náš cíl byl vlastně zprostředkovat investice do nemovitosti, aby byly stejně jednoduché jako do akcí. Takže tady mm. mám nějaké peníze aby mi vyberte nemovitost, vřiďte i případně hypotéku a všechno ostatní a hlavně se o to starejte. A to jsme jim vlastně zajišťovali. Mm -hmm. a když jste tenkrát odjížděl poprvé vlastně do Spojených států za prací, tak to už jste měl rodinu, ženu? E a to Neměl. Já jsem tam odjížděl z tehdejší přítelkyní a takže to úplně nedopadlo. A no. e, potom vlastně, když jsem se vrátil do Česka, tak jsem se potkal e, ve Vídni den před odletem nebo večer před odletem e, se svojí současnou manželkou, která tam tehdy studovala a e, tehdy jsme šli e, na nějaké šestihodinové pivo, no, to to jenom velice krátké, ale to se to natáhlo. Přeskočila jiskra, přijela za mnou e, do Spojených států se podívat, e, jak tam teda vypadá už neodjela. Jo, tak tím odpadají otázky, <laughs> jestli, jestli, se s váma, s váma chtěli jet a takhle, dobře, dobře, tak to ne. Ale proč, kam já jsem tím mířil, tak to, že vy jste vlastně musel mít zelenou kartu, abyste mohl pracovat ve SpaceX. Tak jak jste ji získal? Já jsem právě myslel, jestli jste si třeba našel, nenašel manželku právě ve Spojených státech. To mi nenapadlo. To, byla byla to by, by bylo pak jako snažit. <laughs> <laughs> Děkuji za to. <ty. laughs> ne, ne, ne. To je pro naše diváky, a... <laughs> pro slychače. No, vlastně to, bylo to tak, že já jsem se do Ameriky dostal přes Microsoft, že jsem si našel roli v Redmondu, v ústředí Microsoftu, a Microsoft tehdy za mě vyřídil, tehdy to bylo takzvané L1 výzum, které vlastně umožňuje. Mezifremní přechod z jedné pobočky do druhé. Mm -hmm. Takže já jsem tam takto dostal a potom vlastně, když, jsem se, když jsme se vzali, tak na manželku to automaticky přešlo výzum taktéž a z toho víza pak byl jako velice rychlý přechod na zelenou kartu. A co má člověk už zelenou kartu, tak vlastně stačí si počkat pět let a může požádat o občanství. Takže my jsme vlastně občané jak čeští, tak američtí, celá mm -hmm. vlastně celé rodiny. Jo. A ten přechod z toho L1, nebo je, jak se to říkalo, na zelenou kartu je prostě tak, že se člověk zažádá a splní nějaké podmínky? Nebo to tam je ne? to už to, je, to, je, to už tady jako pravěk pro mě, ale eh, hodně s tím pomáhal tehdy Microsoft, že jsme to měli vlastně v tom relokačním balíčku a že jsme si takhle jako mohli eh, pomocí jejich právních vyplnili všechny ty dokumenty a tohle z toho a pomáhli nám zažádat tu zelenou kartu a vlastně eh, dokázali Těm úřadům říct, že prostě no, tady toho člověka potřebujeme, ten u mm -hmm. nás pracuje. Věřím, že takhle, že ty firmy to asi dokážou zná, dost rychle zná. usnadnit, urychlit. Ale musím říct, že díky tomu L1 to bylo výrazně jednodušší přechod Spousta lidí třeba v Silicon na takzvané H1 výzum, což je pro právě ty IT profesionály a těch je třeba omezený počet, Počet, uším, že jich je 80 tisíc na rok pro všechny lidi z celého světa, jo. takže tam se dostane výrazně složitější. Uh -huh. A když takhle můžete porovnat život v Česku, ve Spojených státech, přijde vám, že Amerika je hodným místo pro život? Určitě, určitě. My jsme měli štěstí, že jsme vlastně, nebo jsem byl vždycky zaměstnaný u tom, takových jako větších, zajímavých firm, takže s tím šlo ruku v ruce určité zázemí, že jsme měli. Uh, super, třeba lékařskou péči, kterou, která se často srovnává, že tam žádná není. My mm jsme -hmm. vždycky měli lepší než v Česku, když se tak srovnám, protože že byla jako toho soukromého charakteru a sponzorovaná přes zam, ty firmy. To řídil, co řídil ten zaměstnavatel. Přesně ne? tak, přesně tak. Ono to funguje tak, že v Americe si, no teďka nevím, jak to funguje s tím Medicare nebo Obamacare, jak tam zavedl, ale předtím to bylo tak, že já jsem si vlastně nemusel platit za tu lékařskou péči. a uh, neměl jsem potom nárok teda ani na žádné ošetření, ale právě spousta lidí jim bralo to zaměstnání jako jeden z největších benefitů, že mám právě tu dobrou lékařskou péči, takže to mě, to mě právě zajímalo jako, sociální experiment, kdyby vlastně jsme v Česku mohli si říct, že nechci platit zdravotní pojištění, tak kolik lidí by vlastně neplatilo a risklo by to radši, že vlastně pak nebudou ošetření, anebo by se to naopak jako platilo. Vše v té Americe, jak je to jak je tam ten kapitalismus, tak opravdu je to, tam těch možností je spousta. Od úplného neplacení po nějaké drobné příspěvky a mám nějakou limitovanou péči, až opravdu po luxusní péči, že mám vlastně to lékaře opravdu kdykoliv na telefonu. Takže to je jedna věc. Vy byste to platil? Kdybyste byl součástí tohoto experimentu v Čechách? já po z Ameriky, já bych si strašně rád platil. Já si teďka vlastně připlácím nadstandardní péči, protože v tom vidím tu hodnotu, ale věřím, že není to, není to třeba cesta pro každého. To je jedna věc, v čem se třeba odlišoval ten přístup toho života v Americe od Česka, že tam úplně jiná skladba toho, za co lidé jsou ochotní si platit, co je pro ně důležité, co naopak jako pro ně důležité, není. A, a pro mě třeba ta lékařská péče a prostě ta, ty lékařské služby pro rodinu jsou asi jedna z top věcí, za které bych strašně rád platil klidně víc. To je pak asi rozdíl, když takhle člověk pracuje v takové jako dobrý firmě, která mu to i nabízí, nebo má pak případně sám ty finanční možnosti, že by si to platil i sám, tak je určitě rozdíl, než když tam jako pracuje někdo v nějaký jako horší práci, má méně peněz a nedosáhne na to. Za prvý mu to nenabízí ten zaměstnavatel a za druhý on sám pak nemá Přeceva. se zomí ruku a nemá na to 10 tisíc, tady já nevím, nebo tisíc dolarů nemá na to, aby prostě dostal ani sádru. A to je pak asi strašný rozdíl a Věřím, že ten člověk by měl pak třeba jiný názor. No, ne, Přesně tak, ale jak, jak říkám, není to není o to tom, že vlastně. Já si nedokážu představit, že jako jakýkoliv legálně pracující člověk by z té výplaty nebyl schopen zaplatit nějaké pojištění. Jo, takže tam, i kdybych třeba byl prodavačem v sámošce, tak bych měl určitě pár stovek na to, abych to do toho pojištění. Otázka, jestli to do toho pojištění dám. Jo. Hmm. Jak jsem říkal, ta skladba nákladů je tam trošku jiná že v Americe jsou třeba opravdu levné auta, u nás jsou drahé auta, ale levná zdravotní péče, nebo zdarma, jo, my si platíme jako takhle přezdaně, nepřímo všichni. A nevím, ale je to opravdu na těch lidech je to úplně jiný přístup. Hmm. Ale zpátky úplně možná k té prvotní otázce, jestli je to dobré místo pro život. Ta Amerika je tak obrovská, je tam tolik příležitostí, že věřím, že si tam každý dokáže prostě najít ten kus, který by ho bavil, že by to bylo prostě to dobré místo pro ten, pro ten jeho konkrétní život. Protože určitě se to nedá říct společně, že Los Angeles musí bavit všechny. Nás třeba bavil Los Angeles nejvíc ze všech těch destinací, protože jsme byli, byli kousek od moře v takovém menším městečku a to obrovské Los Angeles, jsou ty dopravní zácpy a je to přelidněné, tak bylo až jako hodně, hodně za dáma. Takže je to tam, co vlastně člověk hledá, jaký život chce žít, kde a jak chce pracovat, na co má, nemá možnosti a podle toho bych to potom srovnával. Spousta lidí věřím, že je nešťastných na druhou stranu, jako v Česku, byť má tady spoustu služeb, jako takhle zdarma školství, zdravotnictví a nemusí to být stále ono. Vy jste zmínil, že vám s tím hodně pomohl Microsoft. Mm -hmm. V jiném rozhovoru jste říkal, že když jste tam pracoval, tak přímo vám přišel nějaký mail od Billa Gatesa. Ale jste, co bylo v tom mailu, nebo o, o čem to bylo? <laughs> to bylo? To bylo tehdy, když Bill Gates, jak vlastně aktivně působil v Microsoftu, tak jednou za rok odjížděl na takzvaný Think Week, že prostě se zavřel v nějaké chatě u moře a přemýšlel o nějakých strategických plánech, o nějakých inovacích v rámci Microsoftu. A byl vlastně program pro všechny zaměstnance v Microsoftu, že každý mu mohl poslat nějaký nápad. Jo, co bychom měli dělat? A já jsem tehdy tam poslal nápad, protože jsem byl, jsem pracoval v takové části lokalizace, kde jsme lokalizovali produkty typu Office, Windows do češtiny, webové stránky do češtiny, nějaké supportní a tak. Tak jsem tam tehdy vlastně poslal nápad, že bychom měli dělat takzvaný. Community Supported Machine Translation. Je to vlastně o tom, že když mám nějakou webovou stránku nebo jakýkoliv text, tak ten vlastně přeložím, předpřeložím strojově, to znamená s nějakou, tehdy to byla opravdu taková relativně mizerná kvalita, ale že vlastně umožním ještě jakémukoliv čtenáři, aby to rovnou opravoval ten text, že si kliknu na to slovo nebo označím si větu a tu přepíš nějak jinak. Uh, Facebook s tím byl kdysi docela populární, jsem si mohl kliknout hmm. na Facebook a sám to jako lokalizovat. Google to dělá taky. Nebo jo, ne, jo. Jo. Hmm. A tehdy jsem o tom napsal takové jako několika stránkové pojednání, jak by to mohlo fungovat, co by nám to přineslo jako za benefity a to. A jak jsem tam vlastně poslal, tak jsem dostal potom za několik týdnů odpověď, že Bill Gates to opravdu přečetl, zareagoval na to, že to určitě jako zajímavá věc a že bych se měl propojit s nějakým generálním manažerem právě té lokalizační skupiny a nějak to prodiskutovat. A tam to skončilo. Řekl, tak pojď, tak nám to řekni, ale to dělat nebudeme. <laughs> Takže byl to chtěl udělat, hmm. a pak to skončilo u někoho jiného. Jo, no, to, je, to už by byla. Já jsem neměl o tom nějaké přehnané, přehnané očekávání, ale a tak jsem jako nějak očekával, že to dopadne. Nicméně ten koncept vůbec si nemyslím, že to bylo, jako, jako díky mě se hodně jako rozděl ve světě nejen v Microsoftu, ale i v ostatních firmách a je to vlastně standardní přístup, jak se, jak se překládají věci v profesionálních firmách, že vlastně já si neustále stavím takzvané korpusy, kde mám, kde mám vlastně ty páry anglická věta, česká věta, nebo vlastně ty, ty překladové věty. A to mi vlastně pomáhá předpřeložit ten text. A když se na to dá nějaká umělá inteligence nebo nějaký algoritmus, tak je to strašně už blízké, vlastně dneska reálnému jazyku. V té době tomu opravdu hodně pomáhali buď ti překladatelé samotní, že to no. jenom doopravovávali, anebo vlastně jako třeba ten Facebook, že to úplně pustili ven a každý to mohl nějak editovat a vlastně vylepšovat. To my jsme teďka srovnávali vlastně Google překladač s tím DeepL, jestli jste mm -hmm. slyšel. A je fakt pravda, že ten je jako někde jinde, že když si tam člověk dá několik věc, tak ten DeepL jako dává to větší smysl než z toho Google no. překladače. Takže to bylo jako zajímavý objevit, že je něco takhle jako dokonalejší než produkt od Google. A tam je to totiž, protože DeepL podle mě jako nástroj, který se vytvořila vyloženě jako překladatelská agentura, která vlastně reálně tam měla ty lidi, kteří to tam ťukali prostě mm -hmm. tak, jak to opravdu má být. Takže to vytvořil fakt ten člověk, tu databázi a pak si jenom řekli, že když to teda používáme do dané bázy, tak si teda vytvoříme nějaký nástroj pro nás, do kterých to budeme plnit data. A tím, že se sám strojově učí, ale zároveň je tam ještě pořád ten faktor toho člověka, který doplňuje ty data, tak se to dá jako takhle v úzovkách dotáhnout do. do no, přesně, no. tak, já si myslím, že tohle do budoucna bude jako obrovská. Taky oblast, která doufám, že třeba, když jsme se bavili o tom humanoidu od hmm. Tesly, tak že jednou opravdu budeme, zvedneme jenom mobilní telefon a zavoláme komukoliv v jakémkoliv jiném jazyce a že nám to vlastně bude mluvit pro nás v tom, v tom na, našem přirozeném. Takže jo, já doufám, že díky technologiím tady ta bariéra toho, že jdu do cizí země a to a vlastně nevyznám se, tak to úplně dlouhodobě podle mě zmizí. Je pravda, že už uh, mi neskáčou na YouTube nějaký takové reklamy a takové aplikace, nevím, jak reálně to funguje mm. v praxi, že to namluvím česky a přiložím to k tomu druhému člověku a začne to na mluvit čínsky. To si myslím, že už dneska jako docela funguje, třeba i aplikace Google Translate, kterou mám jako v mobilu, mm. tak uh, už dneska si vlastně jako vyfotím ceduly. jsme teďka byli v Řecku, tak jsem si vyfotil řeckou cedulu a už mi to naskočilo mm. přímo jako do češtiny. Že on to vlastně vymaže ten text z toho obrázku a nahradí ho tím přeloženým textem. Fakt, My jsme to, to teďka to taky dělali. dělali, jsme byli v Itálii, fotili jsme tam jídelní lístek a taky to jako přeložili. Přesně tak, No, přes no to, je to je úplně vzúbě, klasický úslík. No na začátku jste říkal, že vám chodilo hodně nabídek na různý práce. Mm -hmm. Předpokládám, že to bylo na váš profil na LinkedIn, je mm to -hmm. tak? Do všech firmech. Firm de facto dostal přes LinkedIn, kromě... Že vám přišlo také. tak. No To mě právě zajímá, jak je pro vás ten profil důležitý, jestli si na něm dáváte záležet, že tam často píšete nějaké příspěvky, řešíte, že tam máte všechny pozice vypsané dovednosti. Já jsem se na ten profil koukal a přišlo mi, že právě jako to docela, docela si s tím dáte tu práci. Já více jako každou roli se snažím aspoň pár odrážkama nějak popsat, co tam děláme, jak fungujeme. Teďka samozřejmě v těch rolích, co jsem tak se tam snažíme nějakou, nějakou, evangelizaci té firmy, aby věděli, co děláme, co je u nás zajímavého, případně jaké hledáme role, jaké hledáme profily, co technologicky řešíme. Ale ta údržba toho profilu jako samotného mi zase nezabrala až tak moc času, ale snažil jsem se opravdu jako relativně disciplinovat v každé firmě, když jsem přišel, tak jsem jako vlastně po nějakých pár měsících vypsat, na čem pracuji, o čem je ta firma, čím je zajímavá a tak jsem to nechal. Ale Jestli to to, že jsem to tam psal, jestli to mělo vliv, to bych možná ani ani netvrdil. E, ti rekrutoři, a vlastně dneska to už ani nejsou ti, nevím, jak se řekne český tak bych nepoužil to. Náboráři. Náboráři. E, tak e, že to jsou dneska nejenom lidi, ale už je dneska programy, které opravdu skenují miliony a miliony profilů, podle nějakých algoritmů to srovnávají. A vlastně to, že tam má člověk, pracoval jsem, Google, Netflixu a ve Facebooku, tak to opravdu stačí na tyhle tři hmm. firmy. Když se má napsané potom, že vystudoval někde computer science a umí C++, tak z si ten algoritmus sám vlastně vyreže, to bude asi jako zajímavý člověk, když prošel těmhle firmama, že ty hodnocení vlastně ani nejsou o tom, co tam mám napsané, ale třeba to, že jsem nějak jako progresivně postupoval od jedné firmy k lepší, určitě si nějak naskoruje každou tu firmu ten algoritmus, takže celkově to skoro může být strašně jako zajímavé, i když jsem vůbec nic nemám, jenom podle vlastně těch firm samotných. A myslíte si, že to takhle je důležitý, když se lidi ucházejí o práci třeba v takovýchhle jako renomovaných firmách světových, mít právě třeba jako nějak vytuněný ten svůj profil <laughs> na LinkedInu? To je uh, pro mě těžká otázka, protože já opravdu nevím, jo, že teďka, uh, jak mi říkal můj, můj dlouholetý kamarád, že samozřejmě ultimátní cíl se CVčkem je tam mít napsané čistý papír David Pavlík. <laughs> a, a, jestli by mě zaujalo CVčko, které je třeba opravdu jako dlouhé a opravdu tak jako pěkně napsané versus nějaké prázdné, pomůže to někdy jako se lépe zorientovat v tom, jaké technologie, jaké, s jakými oblastmi má člověk zkušenost. Na druhou stranu nemyslím si, že je to až tak rozhodující, protože ta zkušenost je spíš taková, že lidé se napíšou spíš více věcí, takové jako ty vložené jako buzzwordy, které třeba někdy prostě nějak jako okrajově si nešáhly, ale už to mají v CVčku. A spíš vždycky dává jako přednost k tomu, aby jsme minimálně třeba 15-30 minut s tím každým kandidátem, kdo nás má zájem a kdo prostě trošku jako je fit do toho našeho profilu, tak bychom s tím strávili čas, popovídali si, protože tam fakt člověk jako získá nejvíce informací a potom se samozřejmě uvidí v nějakých dalších diskuzích. Já to právě na se už snažím nazývat ne interview, ale diskuzi, aby vlastně, jak my jsme mohli poznat kandidáta, tak aby kandidát mohl poznat nás, aby to byla opravdu vzájemná diskuze. A já teda se přiznám, že když jsem byl ve SpaceX, tak jsem se na tom vyloženě vyžíval, jsem se prošel to CV, našel jsem tam úplně na tom posledním řádku prostě nějakou tu technologii. Když jsem mu uměl, tak jsem se ptal rovnou, nebo jsem si o tom něco nastudoval, tak jsem se ptal, ale mě to bylo jako téměř stoprocentní, takže ten člověk o tom nic moc neumí. Já jsem na vašem profilu taky našel jednu věc, která mě strašně zaujala a hodně šokovala. Takové. Ale možná bych si to nechal do bonusu. No. Že si myslím, že to bude hodně zajímavý. <laughs> Také <laughs> je, je lákadlo pro lidi. Přesně tak. Můžeme nalákat lidi na to, že nachytáte Pavlíka na té technologii, <laughs> kterou neumí a mají si mně je takhle ještě přišlo, že vždycky, jste jako nějakou tu pracovní pozici, takže najednou se tak jako, nebo přišlo mi to z těch příběhů, že se prostě po vás lidi najednou jako po vás skočili, tak je to tak, že je to takhle známý, když je někdo třeba takhle jako úspěšný nebo pracuje v těch, těch firmách úspěšných, známých, že prostě když odejde z nějaké pozice, takže už všichni HRisti to ostatní už vědí, že tenhle člověk opouští a proto po něm jako chtějí sáhnout? Já si myslím, že jako nejen to, ale že na to jsou už vloženy naprogramované ty programy. Jo, hmm. Že sledují to, že Někdo na LinkedInu dal, že skončil v nějaké firma. Pokud ta firma je zajímavá, tak já vlastně ani nemusím znát toho člověka, ale automaticky se s ním chci spojit, chci se s ním promluvit, kam vlastně dál míří, co chystá. A... Mě by to třeba zajímalo zrovna u toho Honzi Bednáře, jak on jako zjistil, že. Prostě vy jste odešel z toho, když jste se vlastně neznali. Jo, my, my, jsme, si, my jsme si vlastně začali psát už, uh, už dříve mm -hmm. a uh, spíš ta otázka jako byla, jestli bych někoho neznal ve svém okolí a, jo, a potom vlastně, jak jsme se bavili dál o tom, že vlastně už teďka odcházím, tak jsme se bavili o tom, jestli bych tam o tuhle roli neměl zájem a říkám tam to pak ještě pokračovalo tím, že jsme se bavili o té technické architektuře a, musím říct, že jako vložně do, do toho jako relativně fakt malého týmu, který stavil takhle jako velkou firmu, jsem se jako docela jako zamiloval po těch letech, kdy jsem byl, ať už to byly ty jako konglomeráty typu SpaceX nebo nebo Amazon, a nebo i to Kevin, že bylo, je obrovsky ve, velká firma, do takto jako malé firmy, jak si říkám, jo, to bude, to mohlo být jako extrémně zajímavé. Dobře, tak necháme si tedy ještě nějaký témata do bonusu. Já vám strašně moc děkujeme, že jste se na nás našel čas. My Budeme ještě pokračovat. A, a díky moc. My děkujeme vám, že jste nás poslouchali, že jste nás sledovali a budeme rádi, když nás budete sledovat a podporovat dál. Určitě nezapomeňte kliknout na odběr a pokud byste chtěli slyšet ještě bonus, ať už to bude třeba to, co tady avizoval Martin, na co vás určitě natýzuje, tak mrkněte na náš Patreon. Jo, díky moc. Díky moc. Díky ahoj. Tehdy jsem měl na starost jeden interní systém ve SpaceXu, který uh, jsem de facto jako zablokoval jeho používání. Byl to systém, který vlastně se používal jako jeden z mnoha systémů třeba před nějakým testem rakety nebo před odletem rakety. A dostal jsem se jako tím jako tou svojí jako schýzou do jsem si řekl, a víš co, ať mi klidně vyhodí. A já mu zavolám, že se vyhazuju sám. A tam vy máte ocenění. A máte tam Emmy. No a my jsme se ani moc nebavili o tom, o tom Shipmanku, což hmm. je teda aktuální pozice, nebo pozice, aktuální firma, ve které hmm. teď pracujete. Jak je možné, že v dnešní době, kdy vlastně už jako existuje spousta logistických firm a všeho možného, co tohle jako zajišťuje, přijde někdo s něčím tak revolučním, že převálcuje ty ostatní? Fishtron, proč jste tak rozlítaný a nevydržel jste v jedné firmě delší kariéru? Nevyhovovala vám ani jedna ze zmíněných? <laughs> Septát můj tačka. <laughs> <laughs> já, já si pak myslím, že i bude celkem běžný nějaký ten stálej příjem pro všechny, což se experimentuje teďka jako ve skandinávských zemích a myslím si, že přesně jak tomuhle to bude docházet, tak to tak bude. Že prostě bude nějaká ta jako hranice, kterou budou mít všichni a pak někdo prostě, když bude chtít, tak bude mít víc. Přesně tak, třeba to bude taková ta představa vlastně toho, socialismu, socializmu, aby byly nějaké ty standardy hmm. vlastně pro všechny, aby se dalo